Ahoj, všechny vás vítáme u dnešního videa. Momentálně se nacházíme na pražský prodejně Megapixelu a mám tady jako hosta Honzu Dykovskýho. Ahoj Honzo. Čau Honzi, ahoj. Tady to video vlastně odstartovává jarní část Alphadiu v Megapixelu. Letos budeme dokonce dělat i nějaký workshopy na trase Praha-Brno-Ostrava, takže jestli vás to zajímá, tak se podívejte na web Megapixelu, kde najdete nějaké informace bližší, včetně taky nabídky objektivů a foťáků, který momentálně v nějaké nabídce jsou. Honza Dykovský je svatební fotograf, rodinný fotograf. Jsi ještě nějaký další fotograf? Honzi, shodnou to naprosto přesně. Jsem svatební fotograf a díky mým nevěstám, které se ke mně začaly postupem času vracet, jsem se stal rodinným fotografem. Předtím jsem trošičku fušoval do komerční fotky, takže takové ty malé různé firmičky tam v regionu, tak tam jsem fotil. A de facto svatby bylo téma, které jsem nikdy říkal, že fotit nebudu, jsem si to nedokázal představit. A dlouho mě k tomu museli přemlouvat, abych se stal svatebním fotografem vlastně. A já to dlouho odmítal. No, přišla změna, teďka vlastně žiju jenom svatbama, na komerci si ani nevzpomenu. A rozšířili mi to teda rodinky. Byť teda, já jsem táta od 3 dětí, takže mě to máš trošku... Máš k tomu blízko. Mám k tomu blízko, přesně tak. A k těm svatbám jsi se teda dostal, jak, kde se stala ta změna, že najednou dobře, tak budu dělat svatby? No, ono to bylo tak, že vlastně mě několik lidí závisle na sobě poptávalo, že mě zažili na nějaké firemní akci, nějaká reportáž to byla. A vesměs to byly hlavně reportáže. A říkali, Ježíš Honzi, to je pěkný. Říkám, mohl bys jít tam nafotit svatbu, máme tohle. A říkám, ne, já se omlouvám, já to neumím, já to dělat nebudu. A já jsem trošku nechtěla si v té době ani. A potom byli moji kamarádi, kteří došli a řekli, že by chtěli nafotit svatbu, ale že potřebují, aby je nafotil někdo, kdo jim blízký, kdo je zná. A to byli vlastně ti první, kteří mě přemluvili na tu svatbu. A když už mě přemluvili první, tak já už jsem v té době vlastně řekl dobře, tak bych mohl teda. A ono zase nezávisle na to přišli další, takže já hned po nich jsem měl asi dalších 6 svadeb. No a tak nějak to pomalinku začalo. A to se bavíme třeba v nějakém časovém horizontu? No já svatby teďka nad tím přemýšlím. A já je fotím tak 2013 nebo 2014 jsem začal, nejsem si úplně přesně jistý už teďka. A to byla ta 13. A neustále si přibíral svatby a ubíral ty ostatní? Je to tak. Já jsem totiž, ono to u mě bylo tak, že já jsem fotky nikdy nestudoval. Já fotka ale se na druhou stranu stala doslova mým životem. Já jsem vlastně to měl tak, že celý život jsem měl pocit, že všichni měli pocit, že všemu rozumím a já měl pocit, že čím jsem starší, tím rozumím mým věcem od toho všeho. A teprve až u fotky to vzniklo takový, že to byla taková ta opravdu jakoby láska na první pohled, zachycení toho okamžiku, toho momentu a následně úpravy, takže já jsem strávil desítky, ne-li stovky hodin po nocí úpravama fotek. A jednoho krásného dne přišla moje žena a říká, miláčku, když už to máš tolik peněz, nemyslíš, že by to mohlo něco začít vydělávat? A já jsem se na ní podíval a říkám, myslíš? No a tím jako začala debata na téma, jako že bychom to mohli nějakým způsobem valorizovat, no ale... Nechtělo se ti na začátku. No úplně se mi nechtělo a ten postup byl velice, velice takový zdlouhavý. Dodnes si pamatuju, kdy jsem, má první zakázka byla to, že jsem odevzdal 50 fotek, které jsem 50 hodin postprodukoval, dostal jsem za to 500 korun. A byl jsem strašně šťastný člověk na světě, protože to bylo vlastně, že vůbec někdo ty moje fotky, tak pro mě to byla největší odměna. No, každý nějak takový. Určitě začínal, tak. Ale dostal si se teda 100% skoro ke svatbám a nějakému tomu rodinnému focení. To a teďkon třeba minulý rok byl na ty svatby takový docela nešťastný, řekněme. No, bylo to jiné. Já to vidím i od sebe, že se mi hodně svatby přesunulo, vlastně hodně málo se jich uskutečnilo. Tak jak to bylo třeba s tebou? No, měl jsem hodně víc času na rodinu. Ono to zase nebyl úplně vyhozený čas, že? Ano, jako musím říct, i když samozřejmě covid jako přinesl spoustu věcí, ale myslím, že všichni lidi obecně asi se shodnou na tom, pocítili že to. Tolik jsme jako neměli v určitou dobu volného času na všechno ostatní, co rázem přišlo. Pravdou je to, že zhruba tak 55% veškeré mé produkce roční spadlo dolů. Něco se přesunulo na roky 2021, něco na 2022. Něco se uskutečnilo, ale uskutečnilo se to v úplně jiných dimenzích, než mělo být, protože se to přesunulo z jara do podzimu. Pak jsme třeba chytli druhou vlnu, takže to bylo, jsem měl svatbu, kde jsme měli být 140, pak nás bylo 70, 6 dní před svatbou se svatba zrušila. 14 dní na to se řeklo, že se teda vezmou, že jich bude jenom 35. A 2 dny před svatbou se zjistilo, že budeme jenom v 10, včetně kameramana a mě. Takže ten, bylo to hodně, hodně jako dramatické, všechno bylo jiné. A na druhou stranu, musím říct, byla krásná jedna věc. Já jsem do téhle doby často fotíval svatby. Jsem tam nějaké menší, komorní, jako 5, 6, 7 lidí a tak.
A jinak jsem fotíval spíš takové ty středně velké svatby, prostě od 30 po 200 lidí, řekněme, bych to takhle jako paušalizoval. A já jsem v loni, jak jsem fotil spoustu těch malých svadeb, nebo menších, tak to bylo hrozně kouzelné. Já jsem normálně dokonce přemýšlel, jestli by nebylo krásný fotit opravdu jenom svatby jako o dvou, o čtyři, o šesti, o deseti lidech. Jako mělo to neskutečné kouzlo. Člověk vplul do těch rodin, oni mu tam nechali jakoby tak nějak nakouknout. Já jsem byl opravdu součástí té rodiny od začátku do konce a hrozně příjemně to na mě jako dělal takový krásný vnitřní dojem. No teďka z toho žiju. Ne, to rozumím. Já jsem loni taky se dostal na svatbu, kde byly vlastně čtyři lidi, dva ženich s nevěstou a dva světkové. Trošku jsem z toho na začátku bál, že jako jestli bude co fotit vůbec a nakonec vlastně úplně v pohodě, jo? Že je to příjemné, je to malý, člověk tam má čas přemýšlet, že jo, neurve se úplně, že musí lítat prostě všude, kde se co děje. Tak, no. A je to trošičku jiný styl, ale taky by mi to nevadilo, čím člověk stárne. To je přesně to, co říkáš. Jako já jsem ještě, nevím, teďka tři roky zpátky, to jsem vlastně fotil tak, že jsem měl dvě těla u pasu a třetí jsem měl na zádech a to jsem přehazoval jakoby v tom. Jednou se mi to stalo úplně takovou náhodou, že jsem toho měl a říkám, tak ho vyzkouším. No a pak mi to myslím rok a půl vydrželo a fotil jsem se třema tělama jakoby půl dne. A teda musím říct, bylo to neskutečně náročné. Pravda, měl trošku jinou fyzičku, než mám teďka. Ale i tak jako prostě bylo to vyčerpávající a bylo to těžké. No, ono jako i ta fyzička, ono to tomu nějak extrémně nepomůže, že jo? Protože já to i třeba cítím, i když nesu jeden foťák celý den na těle, když jdu se někam třeba projít, tak i když ten foťák neváží dohromady ani kilo, tak je to prostě strašně znát za celý ten den a můžeš být sebesilnější a řekneš si, váží to jenom kilo, není to nic, ale prostě ta dlouhodobá vlastně aktivita to dokáže člověka úplně zničit. No. No, je pravdou, že takhle, já bych to řekl ještě takhle, po okamžiku, kdy člověk fotí jenom jednu akci, a jednu jestli svatbu nebo reportáž nějakou, jenom v tom dnu, tak jako je to snesitelné. Když máme dvě svatby po sobě, jakoby, tak je to už takový, že pořád to dá. Já měl v jednom roce, jsem fotil čtyři svatby po sobě. A za ten, chodidla v pět. Navíc jsem to jakoby fotil, když jsem skončil po těch čtyřech dnech, tak jsem měl najezdy asi 2080 km v autě. To jsem potom místy přespával vlastně i v tom autě jako v rámci těch svadeb. Navíc jsem to fotil vlastně napříč celou Českou republikou a končil jsem v Německu. A bylo to hodně takové jakoby vyčerpávající a já měl v té době velké těžké zrcadlovky s těžkýma objektivama a musím říct, že jakože to bylo období, kdy mě opravdu hodně začaly zlobit karpální tunely. A tam se to člověk pocítil, tam už to nebylo ani o té fyzické síle, přesně. Ale prostě když máš 4 dny, držíš tělo, které samo o sobě, já nevím, mohlo mít tak kilo a čtvrt, do toho tam máš 70 na 200, které bude mít řekněme další kilo a čtvrt. No, často fotíš, že to držíš jenom jednou rukou, že se to ani nepodepřeš v rámci jakoby nějaké rychlosti, manévrovatelnosti. No, cítil jsem to, Je to prostě hrozně dlouhá doba s tím v ruce. No. Tak a tím jsme trošičku narazili na techniku. Co je pro tebe jako pro svatebního fotografa na technice, kterou používáš nejdůležitější? To je velmi dobrá otázka, děkuju za to. Musím říct, že pro mě je vždycky nejdůležitější, abych měl co nejvíc ostrých fotek, ty, které chci. Což byl třeba i důvod, proč jsem svého času změnil zrcadla za bezrcadla. Měl jsem velkou potřebu. Já jsem fotil na jinou značku, měl jsem tam ty nejlepší těla v rámci všech kategorií, ale stávalo se mi poměrně docela často, i když se ty skla seřídily se těla, že tam prostě býval odpad, kdy já ročně nafotím tak 400-500 tisíc fotek a poměrně už jasně vím, když zaostřím, jestli jsem zaostřil správně nebo ne. Ale já měl takové to, že prostě vím, že jde ženích, měl jsem vyfocené jeho zaostřeno na hlavu a bylo to cvak ženích, cvak, plot za ním, cvak ženích, cvak, plot a ženích. A to bylo fakt špatně. A přitom ten ostřící byl jenom na tom ženichovi celou dobu. No, takže a tady to, co říkáš, to se bavíš o nějakých světelných objektivech s clonou nějakou 1.4 nebo 2.8 zoomy i klidně? 2.8 zoomy, tam jsem měl akorát 70x200 de facto, takže jakoby, a ještě 14x24, 2.8 jsem mýval, to jsem měl hodně rád to sklo. Největší problém tady tohleto určitě bylo těch světelných skel, 1.4, tam s tím byl relativně jakoby někdy takový zádrhel, ale stalo se mi to párkrát i u těch 2.8. Jako člověk i v teďka může zaostřit jakoby špatně a jako řekneš si to, ale dělá se to jednak výrazně hůř než předtím, ale tam bylo spíš takové to, možná jsi to zažil sám, ta nejpěknější fotka, kterou jsi věděl, že tam je,
tak byla ta, která byla špatně zaostřená. 80% třeba. No a nebylo to na oko, nebylo to ani na nos a bylo to tady někde na temeno hlavy. Do určité míry, kdy to máš, tak to můžeš třeba ještě ve Photoshopu doostřit, prostě nějakým způsobem to pospravit, ale jsou okamžiky, kdy s tím neuděláš vůbec nic a řekneš, bohužel. Jako na tady to si pamatuju taky nejvíce, pro mě to byl třeba taky nehlavní důvod vlastně k přechodu, že vybírá ze série fotek tu, která je nejostřejší. A ne, že tu, která má ten nejlepší moment a všechny jsou ostrý, to je prostě rozdíl. Já právě jsem zastáncem toho, pro mě jakoby hlavní jsou vždycky emoce ve fotce a chci, aby ty lidi byli šťastní, aby tam měli ten pozitivní zážitek z toho celkově, když se podívají na tu fotku, aby se vtáhli zpátky do toho, jaké to tam bylo. A proto se snažím vždycky právě o to, abych měl tu emoci plus tu ostrost. Takže jsem trošku jakoby pedant na to, ale mám opravdu rád, když technika funguje tak, jak má fungovat. A moc jich k tomuhle neodpouštím. Jasně. V tom a kdyby třeba tam ta emoce opravdu byla, tak pustíš i tu fotku, která je nezaostřená? No, udělal jsem to asi tak možná 5x za celou tu dobu. A bylo to takový, že to převážilo. A já nemusím mít jakoby nutně, jako, že by všechno bylo jako, úplně jako na milimetr a setinu milimetru prostě ostré a správné, ale jsem rád, když to prostě koresponduje. Vidím to tak jakoby nějakou svůj součást, že prostě lidi si mě objednávají, protože chtějí v těch fotkách mít stotožní se s tím, co dělám a jak to dělám, líbí se jim to. A já se snažím udělat maximum pro ně v ten den. Říkám tomu už několik let, já se snažím o to nejlepší, co v té době umím udělat pro ně. Asi tak. Takže to zaostření byla jedna věc, ta přesnost a co něco dalšího ještě? No, v podstatě u mě šlo jenom o to, abych měl ostré fotky. Takže fakt ostré fotky vždycky. Takže nějaký třeba rozlišení nebo něco, někdo na tom lpí. Ne. Jak seš na tom ty? Ne. Já teda musím říct, že já jsem asi mnoho let komplikoval život tím, že jsem fotil napříč těma, já jsem vždycky fotil na dvě těla, ale vlastně až do teďka, no ani teď to nemám úplně stejně, to bylo tak, že každé tělo byl jiný model v té značce. Jakoby. Takže jiný čip, jiné zpracování barev, jiné vlastně podání, daleko třeba složitější postprodukce v něčem, ale zase každý ten foťák přinášel to něco své. Takže byl foťák, který byl pomalejší v rámci jakoby snímání, takže když bys na něm chtěl zachytit hodící kytku, tak prostě tam měl jenom pár políček, takže jsem to fotil tím druhým. A to druhé bylo třeba APS-Cčko. Ale zase musím říct, ten foťák, já jsem ho miloval, fungoval naprosto skvěle a podával opravdu krásné výsledky. A vlastně ty těla jsem měl, nebo to rozlišení jsem fotil 20, 24 megapixelů, potom jsem měl 45, ale když to bylo možné, tak na reportáž jsem přepínal stejně zase na poloviční velikost, abych měl a nechával jsem si to na portréty, na západovky, a takové jakoby, anebo jsem fotil teda tu reklamu na nějaký ten produktík a podobně, jídlo, no promiň, ještě jsem fotil jídlo sem tam, no a interiéry. To je důležitá věc, no, tak interiérový fotograf, kdysi dávno jsme se do toho takhle přesunuli. Napomněl jsem. Ale, takže megapixely, když se třeba podíváme dneska, co používáš, tak jsi na kolika megapixelech? No tak já mám A9 jedničku, mám A9 dvojku. Jednička má myslím 20 megapixelů. 24 mají obě dvě. Obě dvě? Tak mají obě dvě 24. A žádný foťák s tím rozlišením momentálně nepoužíváš? Ne, ale je faktem to, že já k té devítce jsem měl předtím R3, ta měla 42. Potom jsem R3 vyměnil za R4, ta měla 61. Takže 61, ale já jsem si z jedné svatby potom donesl domů 630 GB dat a jsem řekl, tak to ne. Jako. A musím říct, že teda, i když jsem ji měl rád, tak jsem se s ní rozloučil a vyměnil jsem ji za druhou devítku. Protože jsem, a to je další věc, já jsem rád na svatbách poměrně tichý. Jsou okamžiky, kdy opravdu mám moc rád to, když ty lidi o mě neví. Tak jak mě na svatbě ráno nezná nikdo, na konci dne mě znají všichni jménem, pamatují si mě dlouho, doufám, že jenom v tom dobré. Ale v rámci jakoby obřadu a toho, tak opravdu se snažím, abych byl naprosto neslyšný, abych tam jenom nasnímal co nejvíc emocí a toho, co jim potom udělá tu největší radost. No. A tam ty devítky jsou prostě nepřekonatelné. Jako bejt tichý je perfektní, že jo? No, bejt tichý je perfektní. Ne, to jako já už si bez toho nedokážu představit vůbec fungovat. No. Tam, jakmile uděláš cvak a někdo se na to podívá, tak si řekneš, a sakra, tady se stalo něco špatně prostě, prozradil jsem se. Ale je pravda, že zase už se mi tichá závěrka u toho Erka i vymstila, samozřejmě. U Erka, chápu. Protože jsme byli domluveni někde, že se nebude zapínat světlo, ono se zaplo, já jsem si to neskontroloval. A řešil jsem si potom krásné pruhy v postprodukci několik hodin. To bylo jako... Takže od té doby pro jistotu, když přijde takové, ty upřímně všechny sonky jsou tiché.
i když budou, i když budou cvakat. A než řešit pruhy, tak za určitý okolností radši budu cvakat. Radši cvakat určitě. Jako, já jsem dřív používal A7 trojku jako druhý tělo a tam právě si člověk musel dávat hodně pozor a někde pod širým nebem, když byl obřad, tak tam jako statický věci tu tichou závěrkou šli fotit úplně v pohodě, ale jakmile potom jsme byli v kostele, kde byly nějaký divný letky ze stropu, tak jako tam konečná. No. Velký problém. Takže tam jako tam zase prostě excelou ty A9, který opravdu na ty svatby bych viděl jako jedny z nejlepších foťáků momentálně, i když teď vyšla A1, která by mohla být jako ještě o level vejš, ale zase, kdo potřebuje takhle velký rozlišení, tak si ji může pořídit, kdo nepotřebuje, tak mu bude stačit A9. Tak. No. Takže já jsem takhle jednou narazil někde na nějakém svatebním webu, nebo někdo psal, že si nafotil úctyhodný počet fotografií na nějaký svatbě, nějaká koordinátorka tam možná psala, takže jsi s tím poměrně známý, že docela hodně, hodně fotek si nosí ze svateb. Jaký jsou tvoje průměry třeba dřív a teďkon? Stal jsi tam nějaký rozdíl? Hmm. No, myslel jsem si, že když zruším 3 těla a budu mít 2 těla, takže budu nosit méně fotek. Ku podivu se to nestalo, ale ten počet fotek narostl. Jakoby. Ne, mě spousta lidí podezírá v tom, než mě zažije na přifocení, tak si myslí, no tak to tam máš samozřejmě to nejrychlejší snímání a máš jenom prsty jakoby na tom. Hmm. A když se podíváš na ten foťák, já mám one shot. Já mám takový one shot, prostě právě. Všechno jedu jenom tímhle. Ale mám rád, když si můžu prostě vybrat ten moment, kdy je to opravdu nejpěknější a kdy je to nejlichotivější, to je taky dost důležitá vlastnost, aby prostě ten focení, ať je v jakékoliv tělesné konstituci, třeba teďka jako já, tak mám mít radost té fotky. Jasně. A tam vypadá dobře, má se z ní cítit dobře. No a pro mě není nic našího, tu fotku vyfotíš 4x a když to zrovna ta čtvrtá je ta správná, no tak 3 jsem vyfotil navíc, ale to mi vůbec nevadí, ale já chci mít tu, kterou bude potom smíšit. U té svatební fotky je důležité prostě zdůraznit, že ten člověk by se měl sám sobě líbit. A jako i když chytneme tu emoci úplně výbornou, já teď vybíral nějaký starý svatební fotky a emoce jsem tam našel krásný, ale prostě ty lidi kolikrát se tvářili tak, že když se sami uvidějí, tak nebudou úplně šťastní třeba. No. Jo, no, takže takováhle fotka, i když je prostě nabitá něčím, tak prostě publikovat ji nebo ji někam posílat dál, je asi lepší vybrat nějakou jinou. No. Jo. No, víš, Honzi, ještě když jsme se bavili o tom, jakoby kolik si nosím ty průměry těch fotek a jak mi to narostlo, tak pravdou je to, že já jsem zrovna ten typ fotografa, který si donese, modlím se za to, abych si donesl jenom 10 000 fotek ze svatby. A běžně se pohybuju 12 až 14, ale kdysi dávno, to jsem fotil teda na jinou značku, tak tam mi došlo ze servisu tělo, které nebylo úplně správný, tak to jsem odnesl za jednu dlouhou svatbu 18,5 tisíce. A to byl takový extrém, který doufám, že nikdy jakoby už nenastane. A s ženou jsme se domluvili, že budu nosit jenom do 10 tisíce fotek. Mimo jiné, to je hrozně důležitá informace. Moje žena je totiž člověk, který mě potom třídí ty fotky pro ty moje klienty. Hezky. Takže, to bych taky chtěl takovou ženu. No, hele, je to hrozně jednoduchý. Musíš odfotit 40 svadeb, najezdit za 3 měsíce 38 tisíc kilometrů. A teda paradoxně mě v té době ještě vyhořel dům. A trošku, já hrál jsem si na hasiče. A nakonec jsem skončil na jednotce intenzivní péče. A bylo to období, kdy moje žena došla a musela odepisovat mým klientům, že nejsem ready a že nemůžu jakoby to, že nastane nějaké okolnosti. A shodou okolností přemýšlela, čím by mi mohla pomoct. Jakoby. A říkala, to psaní to nejde, upravit fotky neumím, co budu dělat. A sedla si k těm fotkám, začala třídit a objevil se v ní neskutečný talent. Protože to, co já jsem třídil reálně za to týden a na konci toho týdne, jsem byl na 2000 fotkách a tam jsem se potřeboval s někým pohádat svého času s mojí mámou, chvilku s mojí ženou. A lepší to bylo s mámou, protože tam nehrozil rozvod, takže jako tam to bylo lepší v tomto duchu. Tak ty mi říkali, ne, tahle fotka tam fakt být nemusí. A já říkám, ne, ta tam právě musí být, protože proto. Ten nadhled, nebo ten vhled toho jiného člověka, je, když se to člověk odprostí, je fakt mnohem lepší. No a i když to první půl rok nebo rok bylo skoro na rozvod u nás, že nám některé věci jako přehlížela, tak se tak naučila, že v podstatě, no, 3 roky nejeli deal, mi začala třídit fotky a dělá mi to vlastně ona vybírá. Ne, ono jako to není vůbec špatný nápad, protože ten člověk do toho není nějak zapojený, tak. Nebyl tam v ten moment a je vlastně úplně neutrální a podívá se na ty fotky fakt nestraně a řekne, tady ty jsou ty dobrý a tady ty tam být nemusí a nemá to, není to vůbec špatný. No. Jako musím říct, v životě by mě to nenapadlo, že tohle nikdy řeknu, protože člověk je takový ten majetnický, já jsem si to nafotil, já znám ty lidi, teď všechno na to. Ale pokud je někdo, kdo to umí líp než my sami,
s radostí přenechat v tomto duchu. Ono už je i jedno jako líp, ale jako říkám, ta nastranost je strašně osvobozující a oni se na to podívají a řeknou ano, ne. A my se na to podíváme a začneme hrozně spekulovat, a to je moje fotka, to je ta nejlepší, tak, kterou jsem tam udělal. Tak. Ale u nich je to prostě ano, ne, ano, ne, ano, ne. A může to jít opravdu hrozně rychle pak. No. Hmm. A ten výsledek může stát za to. Takže tady to je dobrá strategie, to chválím. Tak někdy bych se k tomu rád opracoval, uvidíme. Já bych doufal, kdyby moje žena se mnou někdy začala fotit, že by mi to jako bylo ještě to, ale to se asi nedočkám. Tři malé děti, a potom, když těch fotek máš teda takhle hodně, jak třeba řešíš nějaký kopírování do počítače, protože to taky může být docela peklo. Je to věčnost. Já jsem dřív měl foťáky, které měly XQD karty, takže musím říct, že to bylo super, protože tam prostě ten přenos byl daleko rychlejší a svěžnější. Když jsem přešel na Sony, tak jsem samozřejmě řešil SDčka. Postupem doby jsem si nakoupil ty nejrychlejší SDčka jakoby. Ve výsledku možná mým počítačem, ale to nedosahovalo těch rychlostí stahování. Takže jsem nakonec, to mám teďka takový mix, rychlé karty, pomalé karty. A je to tak, že když já dojedu ze svatby, tak de facto druhý den dopoledne jenom kopíru ty data. No. Potom to seřadím, přejmenuju, protože z těch dvou těl chci, abych to bylo prostě udělané tak, jak, aby mi to šlo hezky postupně. No a potom začnu vybírat. A další věc třeba, tak já nevybírám fotky v Lightroomu, byť fotky v Lightroomu upravuju. Je fotomechanik nějaký? Nemám jabko, nebo teď už mám jabko, ale s ním můžeme dělat reklamu jako softwaru? Nevím. To je otázka, no. No, každopádně, já na to používám ACDC, je to podle mě jakoby nejrychlejší. To byl můj první program, když jsem začal úplně v historii dávno, 10-20 let zpátky. On hrozně nabopnal, já z něho vůbec nic nepoužívám, já používám jenom na třídění fotek, jakoby v tom, fakt. A on, jak si udělá náhledy, tak z mého pohledu je to naprosto nejrychlejší prohlížení a separátně v tom vybírám. Bohužel, jedna věc je to, jak Sonka neumí zobrazovat ty plné RAVy, jakoby v tom ty náhledy, tak fotím separátně RAV a JPEG a vybírám z těch JPEGů, pak to teprve spáruju a do Lightroomu si tahám jenom to, co opravdu s čím chci pracovat. Jako všechno ostatní prostě bokem. A když se skopíruješ do počítače, děláš ještě nějakou zálohu, kdyby náhodou ti třeba ty data odešly, takže jako ještě dvojnásobíš ty data. No tak je to tak, že já mám vlastně doma. Já mám doma několik už nasek, upřímně. A když se mě někdo ptal, jak mažu fotky, tak já vlastně jsem si tak zamyslel, zjistil jsem, že jsem ještě žádnou fotku nesmazal. Takže když jsme počítali disky, tak ono je to takový, že já mám vlastně několik počítačů, v každém mám 10 disků. A tam se to jakoby tak nějak ukládalo, pak mám několik už nasek. A už se doma začínáme řešit, že to jako zredukuje, že už některé věci jako půjdou teda pryč. Takže jsi docela významný datový úzel na té Moravě. To má asi, jo. No. No a teďka vlastně řešíme právě ještě zálohy, protože já bydlím v lokalitě, kde internetové připojení není žádná sláva. De facto si platím dvě separátní přípojky a jednu mám jenom na to, abych mohl tlačit data nahoru a pořád proti velkému městu nebo tak. Je to strašně směšný. Takže to úplné utrpení. Takže to mám rozdělené ještě na dvě místa jakoby v tom. Takže těch dat je hodně opravdu. Já v samotném srdci velkého města to mám taky směšný, neboj. Fakt? Ale zase to je takový připojení, takový nepřipojení. No. Takže, takže není to taky žádná slava všude prostě. Ale zmínil jsi taky tři děti. To je další docela věc, na kterou bych se rád zeptal, protože já znám hodně svobodných fotografů, kteří nemají děti a stěžují se, jak je to náročný, jak jsou fyzicky zničený. Já jsem po prvním dítě poznal, jako, že to může být ještě horší a teď po druhém je to ještě jiný level, ty říká až tři, takže. Jak to vypadá tam? Hele, Honzo, je to hrozně jednoduchý. Je to sakra náročný, to se asi jinak říct nedá. Bylo to tak, že když jsme měli první dítě, tak to bylo v době, kdy jsem začal spávat 3,5 hodiny denně. A jeli jsme na směny, malá měla 23 měsíců prdíky a já jsem jí 8krát zmazal bříško. Takže bylo takové to, že jsem potom, aby žena spala a já jsem po nocích upravoval fotky a nějak to tak dospával. Musím říct, bohužel se to potom podepsalo ne hned, ale potom s odstupem času na zdraví. Fyzická konstituce, zapomínání trošku, to se teda musím říct, že to funguje jako výborný zmizík. Takže některé věci jsem se musel naučit úplně znovu, jakoby, které jsem dávno kdysi uměl, takže jakoby to. A bylo to... S druhým dítětem to bylo ještě veselější v tomhle směru, protože každé dítě něco do života přinese. To třetí přišlo právě v loni, takže to je vlastně v takovéto covidové dítě. Nám se narodil 1. března Adámek, takže my jsme měli relativně jakoby čas se s ním jakoby soužívat, té práce bylo míň, takže jsme si to dělili a relativně jsme to stíhali, ale jinak upřímně hledám na to už několik let, jakoby nějaký recept. A se všema lidma, kteří mají malé děti, jsem se shodl na jedné věci. Já pracuji z domu teda.
máme rodinný dům, nebo my nemáme. Tchán má rodinný dům a my žijeme u tchána v patře ve dvou místnostech, kde je to rozdělené jako pokojík ještě, ložnice, že jo, a teďka jako ta pracovna a to všechno. Takže vlastně takový jeden velký mumraj, kde nemáš klid a když chceš pracovat, tak si dáš sluchátka na uši a je to vždycky takové tati, anebo někdo volá ze spodu a podobně. Takže... Co? No, ano, přesně tak. Sluchátka, který blokují okolní zvuky a jsi úplně ve svém světě a pak co se stalo? No to nemůže, protože to když udělám takhle, tak potom za mnou doletí žena úplně nasupená, že kde vlastně jsem, protože na mě už pět minut volá ze spodu. To mám doma já. Mě teď telefonuje, že mi takhle vibruje telefon přede mnou. Ano, to jsme začali dělat, v loni, v době covidu, takže žena mi taky telefonuje, abych věděl, že to. Hele, je to tak, že vždycky skončím a sklouznu k tomu, že pracuju po nocích. To znamená, jakoby, no, druhá, třetí raní není jakoby problém. To máme hodně podobný. Jo. Ale potom jsou problém rána, protože naše děti jsou teďka vlastně školkou povinné. Příští roku to bude takovou školou povinné. Takže potom se to jako schází a čím je člověk starší, to tělo, co vydrželo několik let předtím, teďka už jakoby tak nevydrží. A upřímně myslím si, že jediné rozumné řešení je najít si pracovnu někde mimo domov. A už se k tomu tak pomalinko snad asi u nás schyluje. Protože je to takové, je to těžko únosná míra. V okamžiku, kdy jsi doma, pracuješ z domu, tak vlastně ten počítač nikdy nevypínáš, práce nikdy nekončí, bohužel začátek je variabilní, prostě, protože jsou nějaké potřeby a to, a v okamžiku, kdy to není ani tvůj dům a je tam víc těch ještě lidí, které to, tak abyste tam v uvozovkách vyžili, tak musíš dělat jiné ještě jako kroky, ne, no, které by nebyly. No, no. Takže ten čas na tu práci se opravdu hodně smrstne. Musíš si vybojovat každou hodinku, no. No, a, ale možná, že to znáš, i když si vybojuješ každou hodinku, tak ne zrovna tu hodinku, máš čas, ne, máš chuť, to je otázka. Chuť je další chuť, věc, na, no. Chuť na tu práci jako tuhle. A u svatebního focení bych řekl, že ta chuť je hrozně důležitá, že nechceš asi dělat tady ty fotky, které mají být hezký a mají se lidem líbit v momentě, kdy to nechceš dělat, jo? No, to je jedna věc. A druhá věc samozřejmě, taky my si tu práci sami musíme sehnat. Takže jako nějak se prostě prezentujeme, chodí nám poptávky, teď třeba míň, ale bylo období, kdy mě chodilo 8 poptávek denně. A potom v okamžiku já jsem si s každým v té době netelefonoval, ale psal. No a já jsem zažil období, kdy jsem opravdu propsal zpětně, jsem to počítal, jsem propsal 3,5 měsíce času, protože to bylo období, kdy mě došlo tenkrát asi 1182 poptávek a já jsem z toho jsem řekl, tak to ne, takhle by to být nemuselo, jako to už bylo hodně. No, no, takže není to úplně, úplně legrace s dětma. I když je to radostný a tenhle rok byl tak, velice pěkný za mě třeba, no, že člověk strávil hodně času, bylo to prostě dobrý. Ale s tou prací to míchá prostě hůř. Když se vrátím zase k technice, tak jaký je vlastně teď tvůj arzenál foťáků a objektivů, když to takhle vezmeme od začátku? No, tak už jak jsem zmiňoval, tak mám A9 jedničku, A9 dvojku. A priori, když pominu data, tak hlavně kvůli tomu, že jsem fakt chtěl být tichý a prostě tady ta tichá závěrka funguje tak, jak má. V rámci objektivu mám tam pevné skla, plus tam mám zoomy. Chceš vidět, jaké? Určitě. Dobře, tak mám 16-35, 2.8 GM-ko, mám 24 GM-ko, 35, a to nemám GM-ko, to mám 1.8, potom mám 55 Zeiss tady, mám 70x200, 2.8 GM-ko, mám makro 90 a potom mám ještě 105, 1.4 a 35, 1.2. A to je teoreticky asi všechno. Jo, mám 85, 1.8. To jsem si pořídil jako takové, to je to ohnisko, ke kterému se už několik let vždycky vracím. U mě je to stejný, já vždycky mám nějaké ohniska, které pořídím, pak pořídím jiné a na ty první zapomenu a dlouho dobu je to a pak se nutím se k ním vrátit, takže jako... No jako, co jsi vyjmenoval, tak je poměrně komplet, no, že tam máš všechno od zoomu až po pevný objektivy a od širokých až po delší, tak. Takže co je pro tebe takový nejzákladnější k tomu používání? No, on je to paradox, ale já použiju na svatbě úplně všechno. Úplně všechno? A když se podíváme třeba do nějakého výčtu fotek, tak jako v nějaké průměrování? Ne, je to jednoduchý. Já mám rád, vždycky mám rád široký a dlouhý. Mezitím to jakoby tak nějak opomíním, akorát ta 55 funguje jakoby takhle. Často teďka používám 24-55, tu kombinaci. Na dvou tělech. A na dvou tělech, anebo mám 16-35 a 70-200 v téhle kombinaci. A to všechno ostatní, co jsem říkal, tak používám 85, se přiznám, tu skoro nenosím, tu mám na jiné věci, akorát jsem tam, když jakoby chci. A makro to mám s sebou vždycky, na prstinky, když dal bys to fotit i 35, úplně asi v pohodě. Nebyly by tam teda vyryta jména a podobné věci, co tam mají, tak na co jsem si pořídil to makro. No asi takhle bych to řekl.
Takže když takhle se podíváme na nějaký části toho svatebního dne, třeba když máš klasický obřad, mm-hmm. tak tam vemeš spíš ty zoomy nebo ty pevný, nebo kombinaci nějakou? No, já musím říct, že já jsem hodně dlouhou dobu byl vždycky tak jakoby vnitřně, i když těch svateb jsem nafotil desítky, mm-hmm. tak v okamžiku vždycky, když jsem měl na svatbu a byl jsem takový jako na frajera, jakože, ale Honzo, už to máš, je to dobrý, jak tomu rozumíš, nic tě jako nezaskočí, tak jsem na té svatbě vždycky něco posral. Jednoduše. Ať už to bylo něco menšího nebo většího, spíš to byly maličkosti, ale mě osobně to jako netěšilo. Takže jsem to přestal dělat takhle a držím si takový ten zdravý odstup, nebo spíš takovou tu zdravou míru jakoby nejistoty, strachu, jako aby na člověk něco nezapomněl a tak. A čím víc člověk má skel, tak tím je samozřejmě horší to rozhodování, co kdy použiješ, mm-hmm. víš, že tohle má výhody na to, zase to má nevýhody tohle. Jednou krásného dne jsem řekl a dost, já už se prostě nechci trápit. Takže používám, když mám obřad, tak mám vždycky 16:35, protože mám rád, když se mi podaří architektura zachytit prostě tak, jak to tam je. A i ta 16 je málo široká někdy. Mm-hmm. Ale mám rád za 135 v té kombinaci na reportáž, je to úplně super. Ta 2.8 člověk nemusí řešit, jestli jsou všichni opravdu tak jako 1.4, jestli jsem zaostřil na oko, nebo jestli mám na nos. No, je to ostré ve výsledku. A 70:200 používám rád kvůli tomu, že nemusím být vyloženě hned u těch lidí a můžeš vytáhnout detaily, momenty, plačící mamku nebo tátu. A to je věc, kterou já mám rád, kterou potom mm-hmm. rád dělám. Takže jako v tomhle kombinaci to mám tak. A přes den to zase prohodím potom na pevné skla a v podstatě fotím celý den na pevné skla. Podle toho, co zrovna se mi hodí, podle toho, jaké prostředí. Jestli mám dostatečný prostor, tak si můžu klidně na další věci, nepotřebuju to. Ale nejvíc třeba fotím, nejvíc, co jsem vždycky fotil, tak byl široký, takže 24 je u mě hodně, poměrně oblíbená. Uh-huh. A vždycky teda dva foťáky máš na sobě? Jo, já nikdy nefotím s jedním. Uh-huh. A potom teda dá se říct, že na nějaký ty důležitější věci budeš radši sázet na ty zoomy a na tu jejich jistotu. A pak, když máš trošičku jakoby variabilnější prostředí, tak to radši bereš pevnýma a zase pojedeš s nižší váhou radši. Ano, dá se to tak říct. Já to mám hlavně spíš kvůli, musím říct, kvůli pohodlí. Přece jenom ten zoom prostě dokáže přinést ti vytažení teďka toho momentu a nemusí se tam nutně jakoby běžet. Takže v tomhle směru jsem rád za ty zoomy. Mhm. Ale když chci být kreativnější, tak si vezmu prostě pevný skla a tvořím jenom to, protože jak tě omezí to ohnisko a jedno s druhým, tak jako je to potom. Ono, člověk... Já jsem dělal mnoho let takovou vlastní domácí challenge, že vždycky, když jsem měl pocit, že některé ohnisko mi nejde, nebo že jsem na něho už moc dlouho zapomněl, tak jsem si ho vzal a šel jsem a fotil jsem s ním třeba týden v kuse. Mm-hmm. Když jsem chodil, tak jsem fotil jenom s ním. Člověk to nakouká, cítí to teďka, vezme to za svý a jede to. A hodně mi to pomáhalo tohle. No a u těch svadeb jsem si to pojal tak jak to cítím, tak jak mi se já jsem hodně kontaktní člověk. Já jsem dřív takový nebyl, byl jsem ten typ člověka, který měl strach si dojít pro tu fotku, což jsem pochopil, že je špatně, že člověk jako nemusí jakoby v tomhletom. Takže teďka jsem spíš na ty širší ohniska a ty dlouhý mám opravdu jenom takové to vypichování něčeho. Přece jenom, když budeš stát někde za oddávajícím, budeš mít jeho, teď tam budou prostě ženich s nevěstou, pak tam budou svědci a pak tam bude tatínek někde a táta pláče a vyfotíš tam na 35 nebo 55, tak prostě je to malinký kousek. A když to vezmeš mezi napřímo tím, tak prostě to máš pěkně na to 70:200 vytaženého jenom tátu, který si utírá ty slzy zrovna, protože prodává dcerku. Je to krásný. Mm-hmm. A taky jsi tam zmiňoval hodně objektivity 1.8, ta 35 a 55. Mm-hmm. Jak to máš vlastně kvůli váze hlavně? Nebo ne, já to mám kvůli rychlosti. Mm-hmm. Protože já jsem, pro mě vždycky nejdůležitější rychlost zostření, když to řeknu takhle. Samozřejmě barvy, bokeh a všechno ostatní jako taky. Ale takový ten vrcholný prim pro mě je to. Já nemám rád, když ten objektiv nestíhá a když to prostě, když budeme rázem... U takhle rychlýho těla by to byla ještě škoda, že jo? No, takže jako zkrátka ta 50:1.4, co byla, myslím, od Zeissu, mm-hmm. ta byla krásná, těžká, ale nebyla tak rychlá. Mm-hmm. A já jsem právě chtěl přece jenom... Ještě rychlejší. Mm. Mm-hmm. Takže jsem si vzal tu 55:1.8, no. Jasný. A taky, co jsi říkal v těch všech sklech, které jsem tady slyšel, tak jsi tam měl kombinaci jak FE objektivů, tak mm-hmm. Sony Zeissu, tak i GM-ek. Mm. A G-čko i tam byla ta 90. Ano, G-čko. Takže to. Jak plánuješ něco s tady tím dělat, nebo prostě, ono víme, že každý ten objektiv má trošičku jinak barvy laděný, že jo? A že ty GM-ka třeba jsou úplně jednotný, ty Sony Zeissy jsou taky hodně podobný, ale zase trošku jiný oproti těm GM-kům. Nebo vadí ti to při upravování fotek pak následně? Přiznám se, že mi
tahle skutečnost chvilku utíkala nebo unikala. A až potom jsem si uvědomil, že prostě když budu mít GMK všechny, tak mi trošku odpadne starost při postprocesu, protože to prostě bude vyvážený. Takže přesně tak, jak jsi řekl, vlastně teďka bych docela rád si doplnil nebo spíš zaměnil některé skla, poslal do světa a místo toho přivítal doma prostě ty GMKové sklíčka. A abych si to seskládal, abych si trošku ušetřil ten život. Já u té postprodukce strávím poměrně dost času, mi to skladba zabere hodně hodin života, ale to je, už to tak zkrátka mám, cítím to za své. A beru to jako, že tam moje tvorba, včetně té úpravy, je nějaká forma mého rukopisu, takže já jsem rád, když lidi uvidí tu fotku, aniž by tam byl někde nějaké logo nebo něco jiného, co už dlouho nepoužívám. A prostě řeknu, hele, není to Honza Rykovský? Jo, to je on, to bylo ono a to bylo tak, tak. Jsem rád, že takhle jako nastane. A který ohniska by si obměnil případně? No, tak. Rozhodně bych chtěl teďka tu 105 dát pryč a místo toho mít 135-1.8, protože musím říct, že to sklo mě neskutečně překvapilo, jak je rychlý, je ostrý, naprosto tichý a dokáže zaostřit na poměrně, no, má krátkou minimální zaostřovací vzdálenost. To není makro, že jo, ale to je to hodně blízko. No. Jako je to super, to mě hodně, hodně překvapilo. Takže to bych 100% chtěl. Nějakých 0,8 myslím, že nebo dokonce no, já jsem čekal, že to bude ostřit tak jak 70x200 nebo něco takového, ale to bylo úžasný. To bylo fakt úžasný. Tam i ty prstínky by si tady mohl zvládnout krásně. Já zkoušel jsem je doma dokonce i tím cvaknout a vypadá to docela jako obstojně. Takže je tam ta perspektiva prostě toho delšího skla, což třeba tu 35 by se dělalo špatně, tam by si měl už hodně roztahané ty hrany. Ano. A tady to prostě zvládneš a s nějakým jiným ořezem máš prostě fotku prstínku, jo, to je jo, na pohodu. Je to tak, je to tak. A pokud někdo má A7R4, no, tak si udělá výřez a má opravdu hotový jako finální fotku, takže paráda. Co bych určitě ještě chtěl, tak jsem hodně začal zvažovat tu 35, 1.4 Gčko. Já tam ty pěta... Gčko. Pardon, Gčko. Gčko vlastně nemáme. Gčko, pardon. Já tu 35, já vždycky, když pořídím 24, tak 35 jde do ústraní. Vždycky. Ale jsou okamžiky, kdy se k ní jako snažím vracet a zjistím, že to ohnisko má zase co nabídnout. Takže to tak jako v takových vlnách se to vždycky ke mně vrací, ale je pravdou, že bych ho chtěl mít. No a hodně jsem začal zvažovat o té 50C1.2, musím říct. Ta teďkon má docela velikou reklamu všude po světě, to takhle koukám. Jako to je krásný sklo. No. Jako ono, je dobrý, že si člověk může vybrat z několika alternativ, které tam máme, že už vlastně ty skla máš Sony Size 1.4, máš tam GMK 1.4, jako dokonce tu 1.2 a už těch skla je prostě tak strašně moc, že si vybere úplně každý. Je to tak, jako skla si nemyslím, kdysi dávno vždycky se říkalo, že u Sony tam chybí prostě sportákům, chybí dlouhý skla a no těm ještě, chybí tamhle. Ještě se dá přidávat, to je jasný, jasně, ale vždycky jako bude někdo, kdo v téhle fázi. Nechybí pro svatebního fotografa myslím, že tam je všechno několikrát dokonce. Tak, nechybí nám nic. V podstatě i pro architekturu můžeš krásně fotit i s tím. A kdyby jsi si měl vybrat úplně jeden jediný objektiv, který by to byl? Ať neříkám jako Sony objektiv, ale prostě parametrama? Který by si zvládl úplně všechno? Chtěl bych 1.4. A upřímně, no, já se neumím takhle úplně rozhodnout. Já bych si buď to vzal 24 nebo 50. Protože bylo období, kdy jsem musel rozprodat kompletně celou techniku a zůstal mi akorát stativ a paměťová karta. A když jsem se pak vrátil, tak jsem si koupil jenom tu nejlevnější 50-1.8 a s ní jsem žil 9 měsíců a mě se snížilo poměrně dobře. Takže jakoby, tak jak spousta lidí má rádo 35, jsou super skla, ale já jsem na ty širší, takže já bych bral buď to 24 nebo 50. Jsou docela rozdíly velký. Ale jako je tam vidět, že si prostě člověk zvykne úplně na všechno. A tak. Když není jiná možnost, tak prostě budeš fotit 50 a ono to nějak taky bude. No. Dřív to prostě šlo. Tak. Ale kdybych jako to mělo být fakt jenom jedno, tak si vezmu tu 24. Tak to je jasná odpověď teď. Teďko na potřetí. A promiň. Ne, v pohodě. A když se vrátíme ještě k tomu foťáku, tak máš tam nějaký specifický nastavení, na jaký režim fotíš, nebo jaký režim ostření používáš? No. Mám jedno takové specifikum. Koukni. Fotíš černobíle. Ano. To je ono. To máš pořád. To učím i lidi na workshopech. Jak to krásně funguje potom, aby přepli a přestali vnímat na chvilku ty barvy a soustředili se jenom na světlo, na emoce a na to. Takže fotím do černobíle. Foťák v podstatě už několik let jsem si zvykl na to, že mám vždycky auto ISO. V podstatě řeším akorát korekci expozice a clonu. Koukám což... prioritu clony tam máš nastavenou, tak, kde ta korekce samozřejmě funguje. Tak. Jediné, co třeba musím říct, a teď si třeba
se mě ptal předtím na takovou malou drobnost, ještě mimo záznam, ohledně jako nedostatku Sony, co mě třeba jakoby mrzelo a co mě mrzí trošku, tak jsou, když jsem měl Airco poloviční ravy, já bych strašně ocenil, kdyby A1 v podstatě a všechny ostatní těla jakoby uměly dělat poloviční rav, to by bylo super. A co mi hrozně chybělo z začátku, tak auto ISO umí akorát 125, 250, 500 a podobně. Mm-hmm. Ale já byl zvyklý na 160, 200, tam to bylo variabilní, dřív jsem si to mohl nastavit. A hodně mi to jakoby chybělo, protože ta 250 je krásná, ale často nepotřebuji. Takže potom jsem to řešil něčím, co jsem v životě nemusel do té doby na určitý okolnosti používat. Fotil jsem párkrát na ESCO, když jsem chtěl v určitou dobu prostě tenhle konkrétní část a nechtěl jsem jít na manuál. Takže tady tohle. Tady to, co říkáš, já právě někdy používám třeba u nějakých ty frekvence zářivek, že tam prostě 250 na 125 nejsou správný a najdeš tam nějakou tu setinu přesně a musíš manuálu holt. No. Ale ono naštěstí v tom manuálu ten foťák funguje vlastně úplně stejně, že když si dáš auto ISO, tak ono ti to vlastně dopočítává ten zbytek všeho možného, máš tam ten pevný čas a to ISO si prostě ladí ty rozdíly v té expozici. No. Jo, jako práce u Sony je skvělá. Já musím říct, že já už bych nemám jediný důvod pro to, abych se jakoby vracel na, nebo přicházel na jinou značku. Mm-hmm. To, co jsem chtěl, jsem dostal a možná mi z začátku chybilo nějaké to sklíčko, to už se teďka všechno doplnilo, takže rozhodně jsem spokojený tady. Mm-hmm. A s tím ostřením používáš nějaký malý bod nebo nějaký zóny, nebo používáš ostření na oko takhle v akci? Nebo? No, ještě v loni nebo předloni platila ta věc, že já jsem vlastně ostření přepínal asi tak 150krát za den. Mm. Lehce nadneseně, ale ono to opravdu jako bylo to v řádu desítek. Podle situací, protože jsem zjistil, že prostě pro každou danou situaci se hodí jiný mod a jinak. Teďka fotím nejčastěji, mám přepínání nastavené tady na tom, jak se jmenuje ten kolečko za ním, na tom kolečku. Tak když si ťuknu doleva, tak jsem si tam nastavil, že mám vlastně paměť a mám tam, buď to mám jenom jeden bod, anebo používám takový ten jakoby křížek, co tam je. Takže tady tohleto. S tím, že to mám ale to trackování, že tam mám prostě to sledování v rámci, jakoby, že si zaostříš a můžeš si přetahovat dál. A vždycky máš to trackování zapnutý na těch bodech? Vždycky. Mm-hmm. Jinak to vlastně ani jinak to asi nepoužívám. Pokud nebudu fotit produkt nebo něco podobného, kde to fakt nemá význam, jasně, tam připneš. Ne, jako v tady tom já jsem si třeba zvyknul fotit tím malým pohyblivým bodem, vždycky prostě ukazovat, většinou ostříš na střed, ono tě to k tomu vede hodně i analogových foťáků, že ostříš na střed a pak překomponuješ, tak to se dá dělat tím malým askovým bodem, ale pak jsou situace na svatbách, jako třeba když někdo veme ženicha a začne ho házet do vzduchu a tam to najednou nefunguje, že jo, tam jako se snažíš jako držet toho ženicha, a tam to trackování je úplně zázračný, protože si na něj jednou zaostříš a pak ti tam může skákat kdekoliv a je pořád na něm ten ostřící bod přilepený. A takovýchhle možností tam asi najdeme ještě víc na té svatbě, že je dobrý někdy si prostě přeťuknout na jiný režim ostření. Já nevím jak ty, ale třeba mě se v noci hodně osvědčilo, nebo když jsou večerní jakoby tancovačky, ať už si to fotí s bleskama nebo bez blesku, tak tam zase docela rád používám zóny. Protože jsem zjistil, že ten foťák vlastně to dokáže dost dobře sám vyhodnotit, správně zaostřit. Často líp než my. Často líp než my, právě. A ty výsledky pro mě byly lepší, takže to byl třeba jeden z důvodů, proč jsem to taky hodně přepínal. Jako fakt. Ne, zóna, já ji používám hodně při street fotografii, ale u té zóny možná proč to vyhodnotí líp než my, že my ostříme jedním bodem na nějaký kontrastní místo, který si myslíme, že je kontrastní, a ten foťák má v té zóně těch kontrastních bodů třeba 20 a chytne si jich všech najednou někde a většinou to dopadne dobře. Že to jsem slyšel i od reportážních fotografů často, že když je úplná tma, tak tam nechají prostě širokou úplně zónu přes celý políčko nebo prostě přes nějakou tu čtvrtinu a nechají to na tom foťáku, že prostě oni sami nedokážou, kromě nějakého manuálního ostření, který zase bude pomalý, nedokážou tak dobře vyhodnocovat tu situaci. No. Takže... Což mi připomněl jednu věc, skoro okolností ten styl jakoby focení s tou korekcí expozice, bylo taky od reportážních fotografů, teďka nevím od kterého, bylo to od jednoho Američana, který vlastně to měl právě proto, že je potřeba jakoby fotit rychle. Samozřejmě u zrcadla to bylo horší, protože v okamžiku, kdy fotíš venku, teďka přeběhneš dovnitř. A neviděl jsi to. No právě, teďka to vyfotíš a teďka čekáš jedna, dvě, tři, čtyři vteřiny, než ti naskočí náhled. Ty čtyři vteřiny jsou strašně dlouhé, když ti má přicházet nevěsta. A přichází skrz jako třeba do kostela, venku svítí opravdu sluníčko, doslova paří a teďka ty to máš vyfotit. Takže kolikrát jsem fotil jakoby naslepo. A jestli byl potom jeden z důvodů, proč jsem ještě přecházel na bez zrcadla, takže jsem chtěl vidět tu finální scénu prostě opravdu v tom hledáčku. Okamžitě, jednoduše,
koriguješ, jo. Vidíš, cvakneš, jedeš dál. A když se netrefíš EV, jsem EV tam, tak je to vlastně jedno, protože ten snímač to dovolí poupravit tak, potom tak, dál. Tak, tak, no. Ale jako ono kolikrát hodně lidí říká, čistě manuál, to je to nejlepší, co může být, ale ve skutečnosti, když fotíme na tu prioritu clony, tak to, co děláme tím korekčním tím kolečkem, tak je vlastně to, že měníme vlastně ten čas, protože podle toho, jak to smavujeme nebo prostě zesvětlujeme, tak na to reaguje ten foťák s tím, že je zastavená jenom ta clona. Takže ono je to vlastně jako manuál, dá se říct. Mně to přijde u svadební fotky, tohle, jako vyložené jakoby zdržování se. A znám pár kolegů, kteří jako fotí tak, že si hlídají ISO a ručně si donastavují ISO třeba na tom zadním kolečku. To jsem dělal u té první, druhé generace, kde nebylo auto ISO. No. Jakoby v tom, já tomu rozumím, jakoby proč ne, ale ty foťáky jsou teďka fakt tak dobré, že nevidím jediný důvod, proč se tady tímhletím, pokud nebudeš mít hodně specifické podmínky, třeba večer, kdy to potřebuješ, tak jako za ty běžné podmínky přesně na to vůbec. Ono ani bych to neviděl jako tak dobré, ale že tu funkci prostě už nabízí, jo? Protože když už máš živý náhled v hledáčku nebo na displeji, tak vlastně se ti nemůže stát, že zaostříš na svatební šaty, co se dřív říkalo, že máš používat spot metering, že jo? A najednou ti to úplně vylítne do jiných čísel, ta expozice, teď on to prostě úplně krásně vidíš a nemůže se ti stát, že to nějak takhle ujede. Takže když ten foťák nabízí auto ISO a ty vidíš, jak to zhruba vypadá, tak vždycky to můžeš malinko skorigovat tím kontrolním tlačítkem tady. A seš okamžitě v pořádku, takže auto ISO za mě je zase úplně klíčová vlastnost, která strašně šetří čas a já si pamatuju, jak jsem furt šilhal na to ISO 100, jestli je v pořádku, nebo kam ještě s tím ISO můžu jít. Pak možná, když už já co ještě pak jako dělám, tak když je pak málo světla, tak si samozřejmě dávám ten limit toho auto ISO, si dávám furt níž a níž, abych šetřil to vysoký ISO a prodlužoval časy závěrky, aby potom jsem jako víc riskoval třeba, ale s tím, že nechci mít tak obrovský ISO pak. No. Tak to já potom dělám jinak. To já už si potom jdu na prioritu času a snižuji si teda potom tam jakoby čas závěrky přímo takhle, abych měl. Ale hlavně kvůli tomu, abych neměl rozmazané lidi a tak. Určitě, určitě. I když ona to jde oběma způsobama prostě, no. Že potom tam je fotíš 6 fotek a třeba 2 budou v pořádku a 4 nebudou v pořádku a už tam nemáš ten luxus, že vybereš ten nejlepší moment, který je ostrej, ale vybereš prostě tu fotku, která ostrá je, ale bavíme se už o ISO 12800, tak jestli to stáhneš na 6400, tak je to prostě úspěch a už tam je nějaký ten risk navíc. No. Tak, tak. Jinak ty jsi na Sony přešel před několika rokama, co jsem takhle zaregistroval. Jaký byl ten přechod pro tebe celkově? Bylo to náročný najednou z té zrcadlovky? Bolestivý. Jo? Bolestivý. Po všech stránkách. U mě neplatilo to, že by přechod na Sony byla láska na první pohled. To že v žádném případě to nebylo. To ne, to bylo 2 až 3 měsíce jako trpkého života. Ale to bylo bráno jinak. Spousta lidí si stěžuje na menu a podobně. To menu je naprosto, naprosto srozumitelně se skládne. Já v tom nevidím žádný problém. Když člověk dojde, sedne si k tomu, za půl hodinky si to prokliká, tak bude vidět, co a jak kdy. A pravdou je to, že ta možnost přenastavení toho foťáku na to, že každý z nás to bude mít jinak a potom nebudeme schopni fotit na ostatní foťáky, jakoby v rámci toho, jestli ho přehodíme, to je pravda. A já jsem strávil vlastně ty několik týdnů toho, že jsem šel, nastavil jsem si večer a říkám, večer jsem si nastavil foťák, šel jsem druhý den fotit a říkám, aha, říkám, dobře, tak jsem to zase přenastavil. Potom jsem to zase přenastavil. Spíš byla jakoby neznalost třeba v tom menu, když to člověk nevěděl, tak v ten daný okamžik, v té rychlosti, jako teďka, kde to je, tak jsem to radši neudělal. Proč udělal jsem to potom, tak, a pak jsem to udělal až doma, ale okamžiku, jak to člověk si trochu ošahá, ta funkčnost je úplně skvělá a jako nevidím tam jediný důvod. Bylo to náročné, jak říkám, u spousty věcí, tam, kde jsem měl předtím těla, tak bylo řešeno trošku jinak a u Sony jsem musel přemýšlet, jak to udělám, když teďka to je, tady není. Ale vždycky to dopadlo tak, že to člověk vždycky vymyslel, ba naopak mu to spustilo kreativitu a díky tomu ještě objevil něco jiného, co do té doby třeba jako neměl. Takže ono ve výsledku to bylo vždycky jako pozitivní, vždycky to byl plus. Fotíš přes hledáček nebo i přes display hodně? Já jsem zůstal u zrcadlovského stylu, to znamená koukám a priori hlavně přes hledáček. A samozřejmě, protože jsem líný, tak už teďka pokaždé nalezu na zem, ale položím foťák, vyklopím si. A to samé jakoby zhora v rámci možností, když vidím. A sem tam se stává, že opravdu fotím jakoby takhle, a když nechci být jakoby vidět, tak člověk si vyklopí prostě takhle a jde tím jako a dívá se takhle. Ale já tady vidím víc věcí. Sice nosím brýle, takže s těma brýlema to mám trošku omezené, takže potom na svatbách často chodím bez brýle, nebo si je furt nahazuju a přehazuju v rámci toho, aby mě jako oči úplně nebolely, ale musím říct, že prostě v tom hledáčku já vidím víc informací, líp se mi s tím pracuje, takže. A pro další důvod, proč mám třeba devítky, mají skvělý hledáček. Jo.
A kdyby si měl třeba vypíchnout nějaké nedostatky, které ti úplně nevyhovují na těch tělech, jestli tam nějaký jako ještě jsou? Tak když pominu ten poloviční RAF, to by byla taková věc, kterou by fakt mohli zapracovat kluci. Ocenil, no. Jo, hlavně u těch těl, co mají takové to mamutí rozlišení. Celkově bych ocenil, kdyby to ISO bylo, kdyby šlo nastavit jako na, i po těch 160 a takhle, jakoby to by mě docela, to by mi udělalo radost. No a v podstatě RAF bych ocenil, kdybych v sobě nesl plnohodnotný JPEG. Jiné značky to umí, takže by na to třídění by mi, bych mohl procházet přímo ty RAVy a nemusel bych to dělat v tom JPEGu. No a to je asi teoreticky všechno. Jako možná nějaký... ještě jednu věc bych vymyslel, ale musím se ergonomie namyslet. A takovýhle věci. Ne, vůbec. Tohle je sice pravda. Používáš teda gripy na nich? No, ne, na tomhle mám grip, na druhé mám něco, co se jmenuje L-plate nebo Small Rig, nevím teďka přesně, jak to je. Prostě taková to na ten malíček. Je pravdou to, že mě to tady vychází na tři prsty a jak mi to furt podjíždělo ten prst, mě z toho strašně bolela ruka, jsem si nebyl schopný fotit, tak to jsem si dokoupil, ale od té doby úplně bez problémů. Výdrž na baterky taky super, takže jako já s tímhle tím vůbec žádný problém nemám. Ne, jako ono to nezdá, já když jsem si domů přinesl A9 Mark II, tak jsem v ní neměl právě žádnou tu násadku a já nebyl schopný fotit nějakým těžším objektivem, jednou rukou třeba, jo. Neříkám, že to chce každý dělat, fotit jednou rukou kilovým objektivem, ale já myslím, že mě prostě upadne ruka a začalo mi bolet prostě až někam po rameno všechno. A potom, jakmile jsem na to namontoval ten první L-plate, který vyšel, tak právě ten malíček se tam krásně opřel a najednou to bylo v pořádku, no. Takže to je důležité taky vědět, že to ne vždycky bude fungovat hned od začátku, no. Ale ono to je, všechno je cesta. V tom našem jako focení. A když jsem, já jsem tam dělal fotografické workshopy a svadební fotky na téma a tam lidem říkám, že vlastně my jako fotografové vlastně všichni řešíme úplně ty samé problémy v rámci toho, ať už je to technika, komunikace, zpracování fotek nebo tak, ale každý z nás to řeší akorát v jiné době jakoby času. Prostě tam, kde je jakoby posunutý. Ale ve výsledku vždycky se na to týkat stejné témata. No a třeba i tohle to je to samé. Jo. Jako pokud někdo má malou ruku, to super, nemá s tím problém a vyhovuje mu to takhle, tak jo. Ale já jsem zrovna třeba taky objevil jsem právě destičku pod tím, anebo grip a funguje se mi s tím líp. Jasně. A důležité, aby člověku se hlavně s tím dobře pracovalo. Výsledek není všechno ostatně vedlejší. Tak podíváme se ještě na nějaké fotky. Honza nám tady udělal nějaký výběr, tak pojďme se na to podívat. Tohle to je jedna z mých nejoblíbenějších fotek. Skoro okolností na tu 24. Tenkrát jsem zmiňoval, že mám rád i široké ohniska. Pravý opak 70x200, ale ulička štěstí, to je věc, která se podaří na svatbě, tak to bývá taková hezká spontánní věc potom pro ně. No tohle je skoro okolností z Prahy, jeden takový moc pěkný kostelík. A když se na to dívám, tohleto, to vypadá, že to byla 50. Opravdu jo. A nebo 35. Typoval širší, no. Možná v té době neště, no. Já jsem měl oblíbenou v té době 35-1.4. Mně se to těch mění jakoby v tomhletom. Je, tahle fotka, ta je pověstná. Jako, jo, to jsem viděl hodněkrát na Facebooku. Ta tam zůstane, ta tam byla kdysi dána, ta tam zůstane. Ta už je nějak tak připsaná ke mně. Přiznám se, že ani nevím, čím už jsem to fotil. Pamatuju si to tělo, kterém jsem to fotil, ale ten objekt. To zase bude něco širšího, to vypadá. Je to docela možný. Já ty široče mám docela rád, jako, takže v tomhle tom směru se nebudu říkat, že ne. Noční fotečka, jedna jako v rámci tady tohohle. To je teďka, nevím jak ty, ale jak ty letky blekají, tak už to není taková sranda s něma fotit tak, jak kdysi. Prodlužovat časy a pak jako zase riskuje, že to mávneš pohybem, no. Ale... No právě. Jako, tak ale je to furt lepší varianta, než mít polovinu ledek rozsvícených a druhou zasnutou. Tak. A to se někdy dokonce umí stávat, když někde mají takové super osvětlení. No, a ono to vypadá hezky očima, že jo, ale pak to začneš fotit a někdy ještě jsou ty letky do zelená, do fialová, hnusně, to fuj. Ale to je přesně ta zlatá hodinka, to jsem tenkrát překecal pár, že bychom mohli na chvilinku se teda jako zbalit a stalo to za to, to takový to nejveselější to byl nejveselější ženích a nejlepší zpěvák za celou moji kariéru, jako musím říct, neskutečně to rozjel. A on zpíval zrovna, jo? Jo, právě, že on měl kdysi dávno kapelu, takže jako paráda. A blesky, dobrý společník, ty jsme ani nenakousli, ale já teda a priori fotím vždycky jakoby s denním světlem, nebo s tím přirozeně, co tam je. Ale postupem let jsem zjistil, že člověk si může ulehčit trošku život. A než se potom tahat všechno 8-10 tisícama ISO, pro mě na úpravu je už to potom trošku složitější pro ten můj konkrétní barevný jakoby
na to bajovné pojetí, tak jsem se začal pomáhat systémovými vleskama a už musím říct, že už si to nemůžu ale nachválit. Často asi v těch nočních hodinách, kdy jo, už... Jo. To je, jako já už to taky vidím, jo, že já vždycky byl nepřítel blesku, ale ten blesk, když se prostě použije jako dobrý pomocník, tak jako v tady těch situacích, jak říkáš, obrovský ISA, když taháš vlastně z černého černou skoro, tak jako ten blesk tam udělá nějaký světlo a jako určitě to tak, je tak. A navíc se to dá velice kreativně ještě použít potom práce se stíny. Už je další kapitola. Jako, to bychom tady byli ještě hodně dlouho. No, tato fotka. Tahle fotka dokonce to byla jediná fotka, kterou jsem kdy ze svatby publikoval neupravenou. Mm-hmm. Jak jsem ji vyfotil, tak jsem si ji stál tenkrát do foťáku a ještě jsem ji poslal. Ale to byl tak krásný emotivní moment, kdy mohli si něco zašeptat do ouška. No jasný. A tady máš štěstí, že když lidi začnou nakonec někdy brečet, tak je kolikrát jakoby úplně vohnou ten obličej do takových úhlů, že potom to ani nechceš právě publikovat. A tady právě nevěstě to sluší, i když takhle vytlačila slzičku. Tak, tak. První tanec. Mm-hmm. Krásný prostředí teda. Děkuju. To je úplně jak z budoucnosti. Mm-hmm. Určitě vidíš všude okolo to zábradlí, které tam samozřejmě panovalo, protože tohleto shodou okolností bylo nafocené na chodbě jednoho nejmenovaného hotelu tady v Praze, kdy když jsem viděl ten ovál na vrchu, já říkám, tak tady prostě musíme fotit, jako tady musí vzniknout fotka. Sice to dalo trošku práce, ale mám je do teďka moc rád. Práce myslíš jako postprocesově? Nebo... No jasně, protože byly tam schody, byly tam kytičky, byly tam věci, které tam být nemusely úplně. Jakože tam bylo i světlo to... samozřejmě asi kolem, protože tady ze zhora si předpokládám to svítilo a svítilo přesně to dolů, ale na všechny místa. Tak. Všechno ostatní tomu chtělo trošku jakoby pomoct. No. Já beru postproces jakoby takovou přirozenou jakoby součást, ale to neznamená, že budou každou holku zužovat ji o 20 kg a podobně, to ne. Ale držím se takového pravidla, že když budu retušovat fotky, retušuju fotky, tak je to o tom, že ta retuš by neměla být poznat. Jo, ale zase je to o tom, že ať ty lidi mají za sebe radost, jo, jakože ať je to hezký. A pokud holka zrovna před svatbou vynechala ty koncepci po několika letech a vypadá tak, jak 15, zrovna v tomhle tom, no, tak holky prostě si sednou a u těch 50 fotek i všechny ty beďáry odretušují, ale bude mít tu krásnou vzpomínku na ten svůj svatební den a to je to hlavní. No jasně. Já, že mě to stálo potom o 2-3 hodiny víc času, no tak ono taky, stálo. Ono taky u mě třeba jsem si zase zvyknul spíš do těch širokáčů, kde ty lidi jsou menší a menší. Ne, jakože když si může fotil nějakou 200 a fotil ty headshoty, tak tam ty retuše prostě bude zákonitě mnohem víc, než když fotíš 35, jo? To je pravda. A... Dobrá inspirace, děkuji. Čím dál jdeš, tak tím je to jednodušší. Ale... Tohleto, já jsem měl hodně štěstí několik let na tom. Tohle je polsko-řecká svatba focená v Rakousku. A nakonec se slavila ještě v Brně. A já měl spoustu takových jakoby míchaných párů, které samozřejmě byly jeden z jednoho státu, druhý z druhého, pak jim tam přijeli lidi z dalších 14 zemí ještě Evropy a musel se to fotit ještě v jiném státě z nějakého jiného důvodu, takže jako to bylo takové. To pak bylo to hodně cestování. Tohle ze Švýcarska. A to mě to bavilo, tady to bylo takový, bylo to z jiný kraj, jiný mrav a musím říct, že to bylo super. A tohle je ta večerní party a tady je to za přirozeného světla. Když tam to světlo je, že jo? Tak, když tam to světlo je, tak rozhodně stojí za to ho prostě využít, ale strašně rád to kombinuju. Fotím tak a zároveň já blesky odpaluju na dálku, takže to prostě dělám si do kříže pak jiné záběry. Já se jenom zeptám, jaký blesky jsi si zvolil nakonec? No, aktuálně jsem skončil u Godoxů, protože mi hrozně vyhovovalo to, že mají přímo integrovaný ten přijímač vlastně jakoby v sobě. A ta řídící jednotka byla taková, na kterou jsem byl zvyklý kdysi dávno ještě, takže se mi to jako líbilo. A já těch blesků mám několik, já si standardně vlastně... A se všema to komunikuje prostě. Tak. A napříč i značkama, některé blesky mám ještě ze starší doby, ale nemusel jsem měnit, protože... Když jsou off-kamera, tak jdou ze všema, tam to jako není problém. Je to super, no. A není s tím problém, všechno to funguje dobře. Jo, funguje to skvěle. Jediná věc, co bych řekl, že je snad malá taková nevýhoda u těch Godoxů, u blesku, které jsem měl předtím, fungovalo to, že když člověk fotí, tak vlastně oni fotíš. Máš záblesk, menší, slabší, jakoby až je úplná tma. Tak si to bohužel nedělají, to prostě blesk, tma, dobíjí se, blesk, třeba záleží podle výkonu. Ale oni neumí snížit tu intenzitu,
a oni úplně vypnou. Že když se nedobije a ty mačkáš, tak, tak to prostě nebleskne. Máš jednu nebo dvě políčka prostě černé a pak zase máš jakoby s bleskem. A to když to kropíš hodně, jinak by to mělo být bez problémů. Stalo se mi to, už mě to párkrát jakoby vypeklo, takže jako třeba když se hází kytkou a je to úplně po tmě a podobně. Jasně. Tak si nastavuji jenom to, abych to měl ten nejmenší výkon, radši to doženu trošku na izu. Jako nás tam nespasí, jestli tam bude mít 400, 800 nebo 2000, ale abych se mi stihli dobít ty blesky, abych to stihl prostě odfotit. Tohle je 14x24, jak to tam vlaje, nevěstně. To byla paráda, došli jsme a prostě zafouká vítr a zvedne se sávo, jako, takže proč ne. A tady je to úplně jedno, že to je 14 mm, když prostě ta nevěsta je v prostředku, není tak u kraju, je seš vodní trošku dál, tak jako tam to ohnisko takový věci hrozný nedělá. No. Každé ohnisko má své kouzlo, ale s každým musíš vědět, jak máš fotit. Přesně. A kam potom dávat lidi. Západovka jedna. Ani bys nepoznal tu lavičku zatím, že? Nevidím. Ne? A říká se tomu Photoshop na místě, tenkrát to neproběhlo. Až doma jsem došel a zjistil, byl jsem nadšený z té fotky a říkám, ježiš, bylo super, to byla česko-anglicko-německá svatba. No a já jsem došel domů k počítači a teďka to začnu upravovat a teď se podívám, za ním byla hnědá lavička a cedulky. Já říkám, Honzo, proč to neodnesl? Přehlédl jsem to. Takže trošku práce doma. Ušetřete si práci na místě, je to lepší. Je to lepší, no. Je to krásně barevný teda. To jsi si přesvěcoval sám? No, ta modrá je moje. Jo, a zbytek jsi si... Zbytek je přímo tak, jak to bylo, tak, jak to bylo na zámku, nasvícený. A to se ani nevybavuji, že to bylo takhle. Ale ono to spíš udělal ten barevný zdroj toho tvýho blesku, že to posunul jinam asi. Jako bylo to hezký, já jsem samozřejmě to nenechal na tom, jak to vyvážil blesk. Já jsem si tam s tím white balancem trošku šel do plusu. Jasně. Ale do teplejších odstínů, ale právě ta modrá, jak to potom tam jako udělal takový pěkný efekt. V svého času jsem měl tu fotku jenom já v Evropě, teďka myslím, že už je znásobená. To bylo tak, jak jsme tam byli na tom políčku. Na poli se dá i lehnout, jo, má to své kouzlo, je to super. Jako dělají to nějaký lidi, no. Jo, jo. A to jsou takové moje, já často na svatbách, když jsem tam do večera, tak jim dělám nějakou fotku, takovou jakoby na takovou rozlučku, jakože když odcházím. A to jsou takové ty fotky, že pokud máme čas, řekneme si jako jo, půjdeme na 5-10 minutek, já si nachystám blesky, nějaké věci a uděláme něco, co jsem do té doby buď to nedělal, nebo co by mohlo udělat rád takové překvapení. A to bylo třeba tohleto. A nebo jak v noci využít dýmovnici. To jsou ty detaily, kde potom jsem říkal, že pak máš hodně těch retuší. Ano, je to tak, ale já mám rád i ty detaily na to. Ono je prostě hezký to kombinovat všechno dohromady, aby to nebylo všechno jedním stylem focený a prostě do toho někdy vložit takovýhle užší detail, proč ne, no. Děkuju a teďka jsme se dostali k takovému dobrému tomu. A když jsi říkal, že já mám tu velkou plejádu těch objektivů, já jsem si zcela jistý, že bych dokázal tu svatbu odfotit, já bych ji odfotil iPhonem, ale 5S-ko mě, ten byl ještě rychlý, ten jsem měl rád. Ale a bylo by mi to asi jako svým způsobem téměř jedno. A stejně tak bych to dokázal fotit jedním objektivem a věřím tomu, že lidi by byli spokojení. Ale aby to nebyla potom jenom nuda, že člověk prochází ty fotky a pořád prostě kouká z jednoho ohniska, tak proto je ten důvod, proč já průběžně během toho dne prohazuju těch víc ohnisek, protože i při tom prohlížení máš prostě široký záběr, vypíchnutý detail, nějaký je tam, pak si tam můžeš hrát i z plány zase na druhou stranu, takže jako proč ne. No tohle to taky bylo, tohle to byla 24 určitě, no, jedna západovečka. Podle tohohle hned poznám, podle toho lensfléru, to dělá jenom tahle ta 14x24, jenom za určitého úhlu dopadajícího světla. A bylo to skvělé, já jsem to měl hrozně rád. To viděl víckrát už u jiných skvělých, ale jsou to ty vypouklejší vždycky většinou. Tak. Zase jeden černobílý detailíček. Měl jsem hodně rád takové, jakoby, ne epické, to asi ne, ale prostě takové výrazné fotky, barevné, když bylo teda pod mrakem. A to bylo potom vždycky takové to období, kdy se mi pak někdo ozývá, že bych chtěl ty moje presety, že bych chtěl potom jakoby vědět, jak se dělají ty fotky a že by to a že by ono. Lidi mají obecně za to takovou milnou představu, že existuje takové to one-clicková úprava. Kliknu, krásná fotka, je to tam a ta neuronová síť nebo někdo to zpracuje a ten Lightroom a to. A je to jednoduché, z každé fotky se dá udělat krásná fotka, ale chce to prostě ruční práci. A já zastávám názor, že focení je řemeslo. A čím vlastně ta úprava výraznější, tak tím na méně fotek jde aplikovat, že jo? Čím je méně výrazná, tak tím to pojme víc fotek většinou. Takže to potom vykopené časem, no. Tohle bude taky trošku asi něco širšího.
Tady máš dýmovnici zase. To je z Norska, no, to je jediná dýmovnice. Mm-hmm. Tam jsem zvažoval, jestli už pojedu se Sony, nebo nepojedu. A hodně jsem zrovna třeba potom trošku jako zaplakal zrovna u té dýmovnice. Mm-hmm. Protože ta dýmovnice hořela asi 70 vteřin. Já jsem nafotil nějakých 250 fotek s ní. A měl jsem tenkrát na výběr. Buď to nafotím 14x24, která vím, že bude prostě parádní ostrá, bude to super. Nebo to nafotím 35, což bylo tady tohleto, ale tam jsem věděl, že to prostě bude tak pade na pade, že vyjde to, nevyjde to. A nebo to nafotím 50x1.8, ale ta byla pomalá. Hmm. Byla ostrá, byla pěkná, ale byla pomalá. A já jsem nakonec šel do toho rizika, že jsem vzal tu 35x1.4. A zrovna samozřejmě ty nejpěknější fotky byly ty, které byly zaostřené někam jinam, než bych si přál. Ale nakonec to vyšlo i tady tyhle, takže samozřejmě byl jsem rád, ale hned, jak jsem se vracel z Norska, tak jsem volal, že už to Sony a šla A9 domů. A ty si to vyměnil úplně 100%, jo? Ze dne na den, jakoby? Nebo ne, to kombinoval, takový kapitál jsem neměl. Tělo a tělo? Udělal to tak, že já jsem vlastně na Sony jsem přecházel v vozovkách na dvakrát. První na začátku roku toho. To jsem si pořídil A7-3 a ani ne za týden byla zase zpátky, protože říkám, to já nechci. Mě tam vadil ten hledáček. Když jsem s ní fotil, tak se mi trošku kousala, jakoby, tak říkám, to ne. Možná to bylo v té době firmware, mým stylem pocení a tak. A tak jsem říkal, ne, prostě zůstanu tam, kde jsem. Jenže mě strašně chyběly ty bezrcátka, fakt jsem chtěl vidět tu scénu. A když jsem se vrátil, když jsem se vracel z Norska, tak jsem přecházel na to nejlepší, co bylo od Sony. V té době to byla 9.1. A bylo to takový ten trošku jako těžší přechod jakoby v rámci toho, hlavně na to zvyknutí si, nastavení, všecko jinak. Ale musím říct, když jsem přešel, tak jsem měl ještě kompletně svoji výbavu, plus jsem měl to jedno tělo Sony a k tomu jsem měl vlastně jedno nebo dvě skla, teďka si přesně nepamatuju. A musím říct, že jsem realizoval dvě focení, jedno bylo venku, jedno v ateliéru. Když jsem fotil venku, tak jsem fotil normálně Sony plus to staré zrcadlo a z toho Sony mi šly tak nádherné fotky, že jsem normálně říkal, na to zrcadlo ani nebudu fotit, odfotím to jenom na Sony. A odfotil jsem to jenom na Sony, ten zbytek, byl jsem nadšený. Pak jsem byl v ateliéru a tam jsem kombinoval záblesky, denní světlo a to. A zase na druhou stranu tam jsem, já říkám, odfotím to na Sony. No, tam jsem tak rychle vyměknul, že jsem to nakonec odfotil všechno na zrcadla, ale nedalo mi to. A udělal jsem ještě potom na konci, asi 15-20 minut jsem cvakal ze Sony. A musím říct, že tenkrát jsem si trošku naběhl, protože jsem si nedal na něco pozor. A když jsem to potom upravoval, ty fotky, já jsem u toho strávil neskutečné množství času, protože jsem potřeboval, aby ty fotky vypadaly, že byly ze stejného místa, plus minus. A jak se mi tam míchaly ty daylighty, teďka ty záblesky a tam měl ještě svoje letky nějaký to. To byl takový myšmaš. To jsem tenkrát trošku jakoby pokazil si. No a opravdu každá fotka prostě 40 minut, než jsem to měl, takže já říkám, strašný, ale dodělám to. Pak jsem si vzpomněl, říkám, hele Honzi, ty jsi tam fotil ještě na Sony, jako, vytáhni si to Sony. Normálně vytáhl jsem si fotky, já jsem si vybral asi 10 jenom tak na zkoušku. No jako přísnám, bohu nekecám, já jsem tě 10 fotek měl za 10 minut hotových. V té samé výstupní kvalitě, co bylo tam za těch 40. Já říkám, OK, jsem v pořádku, do správnice směrem. A bylo to úplně pro mě něco jiného a musím říct, že mě to jako nepřestalo udivovat. Samozřejmě jsou okamžiky, kdy to člověku nesedí, kdy to táhne třeba trochu do oranžové a podobně a musím to korigovat a tak. A někdy je to prostě, ano, tak jak žádná svatba, žádná úprava, stejně jak žádný preset není univerzální na všechno, vždycky to je o tom, že to vyfotíme a pak to budeme jako ladit, ale pak už to můžeme jako používat napříč toho. Ale ta práce na Sony mi přišla fakt mnohem pro mě jednodušší na to úpravu těch fotek. A ty fotky, tak nějak se mi víc líbí, jakoby od té doby. Takže, a tohle to ještě pořád, poznáš to? Na hluboký. Správně, na hluboký. Taková stínohra, teda světlohra spíš, ale... Na hluboký, tam jsem strávil 3denní svatbu jednou. Fakt? 3denní svatbu? No. Ono se pak ještě přesouvalo jinam, ale tam to bylo dobrý, no. Tam to byla právě česko-irská, ale aha, teda jakoby to byla hrozně fajn. A tohle bylo takový... To bylo tak, když na svatbě jsem říkal, máme posledních 15 minut, než to slunko zapadne, tak co, jdeme někam? A utíkali jsme sprintem na louku, která byla nad tím stavením, kde bylo to. Tohle ještě ze Švýcarska. Tam jsou úplně jiný barvy, úplně jiná zelená, jiná modrá. Ale tam to bylo tak nádherný, tam to bylo všechno úplně úžasný. Mimochodem děkuji, když říkáš ještě o té zelené. Já myslím, že to je asi, já jsem svého času, tak jak člověk upravuje, jak vnímá jakoby svět, barvy, všechno na to, tak každý máme asi nějaký jakoby ten rukopis i v rámci těch úprav. A
když si vzpomínu na některé své svatby staršího data, tak jsem procházel takovým tím obdobím desaturace, kdy zelená nebyla zelená, buď to byla jedovatě zelená, nebo byla zelená, že nebyla poznat zelená. Postupem doby jsem se vrátil k tomu, že mám rád takové ty přirozené barvy, které jsou. Hodně mě na to naučili právě některé reklamní fotky, kde prostě bylo dané, že ta růžová bude růžová, nebo svatební agentury. Honzi, ale tohle, to byla modrá. Je potřeba, aby ta modrá byla modrou, jakoby v tom. A svatební fotografové vědí, že bílá a modrá se mají opravdu strašně rády, zvlášť na těch šatech a povlecích. Tak to byl někdy takový boj, ale to neskutečně moc to jakoby pomohlo mi. A teď mám rád takové, že se snažím už napříč tou svatbou. Mě to, já mám sice nějaké úpravy, které by byly one-clickové takové, ale přišel bych o to barevné podání, jak je. A to já nechci a prostě si to držím. Takže i když mi to dá víc práce, udělám to tam. A je to taková ta přirozená barva s takovým glancem navíc. To jako mě vždycky hrozně mrzelo, když si investuju do takhle kvalitních objektivů, který kreslí takhle krásné barvy, tak potom to prostě nějak jako do toho sahat a ty barvy jim brát vlastně nějakou tou úpravou. Takže jako já jsem taky si nikdy nenašel, jakoby, nebo nechci říkat taky, ty si říkal, že jsi to dřív dělal, ale že prostě budeš desaturovat určitý kanály a budeš tam hrát hodně s těma presetama, tak tady k tomu jsem se nedopracoval. I když jsem si chvilkama říkal, že bych rád, tak prostě kazit ty barvy těm objektivům se mi úplně nelíbilo nikdy. No. Ale to je skvělý přístup zase na druhou stranu. Mně to nenapadlo takhle, mně to nikdo neřekl. A já jsem jako byl asi ovlivněný tím, co jsem viděl tady nebo ve světě, spíš ve světě. Ve světě tam to frčí hodně. Tam to právě bylo, tak jsem říkal, jo, budu světový, budu to dělat teďka takhle. Nebo ale... to je hezký, ale mně se to třeba líbí u nějakých malých sérií, ale když máš jako velkou sérii tu svatbu a najednou do toho tam skočí něco takhle vypresetovaného, nebo to někdo vypresetuje úplně všechno, tak to si každý musí určit, co se mu prostě líbí víc a míň. No. Je to tak, je to tak. Každopádně musím říct, Švýcarsko je fakt stejně jak ne Norsko. Norsko je taky krásně barevný, ale v rámci severu Anglie, v Irsku, tam je neskutečně krásně zelená. Tam jsem strávil docela dlouho. No, tak to mi dáš za pravdu. No, tam je to, hlavně tam je ten kyslík nějak chutná jinak. Asi ano, asi ano. Mimochodem, jak jsme se bavili o těch vypouklých sklech, tak zase to je fakt charakteristické na tu 14x24 pod určitým úhlem, ale je to super. Tohle to možná trošku, no, vidíš tu zelenou ještě, jak jsem říkal, o té desaturaci, tady to nebylo až tolik, ale bylo to tam. Třeba do té zelený někdy sáhnu rád, když máš takový ty letní dny, kde se odráží hrozně moc sluníčka od trávy a do nějakého stínu, ti to udělá úplně zeleno všude, ta zelená už až moc vlezla a ničí to tu pleťovku strašně, že jo? No, někdy fotili pod těma stromečkama, má své. A ty si řekneš dopoledne ráno, je to krásný, tady se bude krásně fotit a pak tam přijde to polední světlo a do toho stínu to je prostě peklo. No. Dá se to pořešit, ale je to pracnější. No. Ale musím říct, že třeba ještě, když jsme se dostali k té Norské, tak to byla svatba o čtyřech autech doslova, protože to jsme 2 roky dopředu plánovali a já jsem tam s nima byl týden. Každý den jsme něco dělali a průběžně jsme potom připravovali tu svatbu. Byl to neskutečný report, ale byla to úžasný zážitek. Jedna taková, jak bych to řekl, balonková noci. A všichni vždycky říkají, a kolik je tam blesku? A já jim říkám, žádný. Oni svítí docela hodně tady ty balonky. Ne, právě že ne, oni nesvítí, ale svítí tam jedna, dva, tři mobily. Jo, takhle, hezky. Tak to je pěkný. Oni teď hodně frčí ty balonky, jak jsou plný těch různých ledek. No tyhle jsou taky plný ledky. Tady to jsou tady ty malé světilka tady dole, ale to svítí strašně málo. A jediný okamžik, kdy to funguje, tak jsou úplně čiré balonky. Všechny barevné, jakékoliv. To je tak slabé, že to sežere vlastně to světlo, to nefunguje. Já dymovnici moc nepoužívám, ale když ji použiju, tak to je sporadicky, ale spíš mám takové dotažení toho. Když to bylo u té vody, tak mi to přišlo takové sympatické. Zase moje oblíbená 24, ale já to mám docela rád jako v tomhle. A ono zase z této vzdálenosti, to je dobrý prostě. No. Víš, kam je postavíš, tak to není problém. Aba naopak Photoshop na místě, potřebuješ někoho trošku zúžit, no vlastně. To jako vyfotíš na výšku. Jako mě u té 24, která je dneska strašně moderní, mě tam spíš vadí, když tam člověk jde fakt hodně blízko a lidi mají dvakrát tak široký hlavy, než by normálně měli mít. No. A viděl jsem takový fotky. To je smutný. To je, ale potom je někdy problém s rukama. Že no vlastně. Oni si přitáhnou ruku, normálně se jim trošku rozfoukne, potom když jsi blízko. Pazoury, že vím, který chlap záviděl. To je právě to. A poslední Norská. A to bylo, tam prostě bylo tak krásně a konečně tam nebyl ten světelný smog, že byli prostě vidět aspoň trochu. Pravda, bylo na tom dost postprocesu i tak, ale prostě mělo to správné kouzlo. Určitě. A já bych se ještě zeptal, Honzo, ty, když takhle ty fotky uděláš všechny, tak my jsme si povídali, že ty hodně dáváš ty fotky do různých knih, že jo? A různých fotoknih, který potom odevzdáváš klientovi. Můžeme se podívat na nějaký? No, vzal jsem tady pár knížek.
Vzal jsem menší i takové, jakoby, moje knihy obecně za to jsou vždycky velké, spíš, ale aby si, ne, není to třeba pro každého, takže mám od malinkých knížek po opravdu rozměrné alba, tak můžeme na to podívat. Pop! Tak, ty Honzo, když ty fotky doupravíš všechny, tak potom je hodně rád odevzdáváš klientům v nějaký takovýhle knižnější formě, že jo? No, ano, je to tak, že vlastně, já nevím jak ty, jsi z toho všimnul, ale v posledních, jakoby, posledních letech jsme všichni jakoby tak nějak se dostali na to, že furt šoupeme něco na telefonu, na tabletu, výjimečně na televizi a tak. No ale výsledek je ten, že do první elektromagnetické bouře to všechno máme. A když přijde ta velká sluneční erupce, tak možná budeme mít jedničky a nuly a nic z toho. A potom je krása, když ty fotky můžou prostě zůstat na pořád v nějaké takové podobě, která vydrží a která se potom může dědit i napříč jakoby generacema. A nemusíme se jenom dívat na to, tak jak dřív měly naše babičky fotky vylepené v albíčkách a tam s těma rožečkama. A možná někdy krásných nějaké... albíčkách. Jo, někdy krásných. Kožených, upravovaných. Tak. Jako. Takže teďka ta doba pokročila. Takže je pravdou to, že já jsem taky lepil fotky do takových albíček, tisknul jsem to, dělal jsem to, hrál si s labama a s různýma a tak. No, ale v průběhu let se to nějak vyvinulo a teďka v podstatě nabízím ucelený jakoby koncept služeb předání, takže mohly by mít i vytištěné fotky a priori, ale tohle to mi dává mnohem větší smysl a je to něco, co potom napříč časem zůstává a teďka se z toho můžou radovat oni a po těch pár letech, desítkách letech klidně, to pak můžou mít děti, právě mnou si ještě na to budou koukat a bude to něco, co prostě vydrží. Takže dělám takovéhle malé, větší a velké knihy. Různý formáty knih. Kdyby si měl vypíchnout něco, co tě na nich jako nejvíc baví, protože tady to není úplně běžná výroba, kterou seženeš úplně všude, že jo? To je pravda. Já jsem se soustředil na to, že nechávám si knihy dělat na zakázku. V rámci toho první věc, co je asi jakoby taková, je, že já chci mít tak, jak ty lidi mají zážitek z těch fotek, které mají ode mě, tak chci, aby měli i zážitek z toho, až se to potom k ním dostane v rámci toho. A když to potom si člověk dojde, vezme si a šáhne si na to album, na ten opravdu jakoby luxusní papír, který tenhle ten zrovna je opravdu takový jako na dotyk úplně něco jiného. A na druhou stranu tenhle ten zrovna musíme zastřihnout znovu. Jak to? Protože jsem si uvědomil, že jsem chtěl říct, že z těch albíček potom, když si tam třeba obtisknul prst, tak to tam nezůstane. A já jsem vzal zrovna album, u kterého jediného to neplatí, že tohle album potřebuje práci v rukavičkách doslova. Tady jakýkoliv jakoby otisk prstu mastného nebo tak dortíku, tak ten tam fakt zůstane. Zatímco když vezmu jakoukoliv knížku tady z těch ostatních, tak je tam potom ještě povrchová úprava a tam už to neplatí. Takže tam, když to dostanou babičky a budou mít zrovna nějakou oslavu, budou se na to dívat a vzpomínat na to a něco tam otřou, tak to nevadí, tak se to setře a bude to dál. Takže to bude mít dlouhou životnost. Ale všichni, jak to voní. To je jak hokejový kartičky. To je úplně, to je fakt zážitek, jako na dotyk, na přenos. Má to krásnou vůni, jako tohle ze shodou okolností kožené. Dělám ze dřeva, mám hodně látkových vzorů, nevyrábím si to já samozřejmě, nechávám si to vyrábět, ale je to firma, která to dělá po mnoho desetiletích a dělá fakt prvotřídní práci. A máš třeba nějakých několik stylů, který nabídneš, nebo prostě necháš úplně volnou ruku, jak to kdo chce si řekne? Protože já vím, jak jsou nabídky tady těch různých výrobců, tak člověk se v tom dokáže ztratit. Jako když si necháš ušít saku na míru, tak máš takových materiálů, že budeš hodiny vybírat. Tak máš vyloženě nějaký tvoje favority, který někomu nabídneš, ať si vyberu jednoho z nich, nebo? V podstatě dá se říct, že ano. Já těch alb mám ještě o něco malinko víc, ale pobavíme se hlavně o tom. Myslím si, že důležité pro každého je spíš to, co se mu jako bude líbit v rámci první jakoby rozměru, co je vůbec pro ně přenositelné, jak to bude chtít mít, jestli to chce mít jako dané jenom jako takovou malou vzpomínku, jak je tohle o pár stránkách, anebo jestli to chce mít opravdu historický přenes. Když tady vyndáme to úplně spodní, no jo, no tak to jako je. Tohle to není úplně do kavárny, nanošení no, do kabelky. No to je trošku těžší, jo, takže to... To je tak na nějaký to je trošku... rodinný místo. Tak, to si najde prostě svoje historické místo a bude to tam. To je rozměr, ale kolik tady to přesně? Tohle to je 40x30 cm v zavřeném stavu, takže potom tady máme 80 cm plochy. To je hodně. A ty fotky potom tam úplně jinak vyniknou. Navíc já nejsem dostance toho, že prostě tam musí být nasázané fotky, tak jak v Pexesu, ale aby mohly ty fotky opravdu vyniknout. A když už si vezmeš jenom, zase, když si na to šáhneš. No, ta stránka, to je prostě plachta, no. No, to chvíli to drží. A zase
užita vůně jako z toho jde, jakože je to, připomíná mi to, nebo vnáší mě to úplně do takového jakoby jiného zážitku, potom ty fotky. Teď kolik párů je, kteří ty svoje fotky ze svatby otevřeli jednou, dvakrát, třikrát, pak si z nich možná, možná udělali aspoň pár fotek a za rok nebo za dva pořád ještě nemají nic, k čemu by se mohli vrátit. Jako různě, různě zodpovědný páry znám. Jako znám lidi, ke kterým chodím už fotit několik let a pak se jim podíváš po obýváku, mají tam všude ty fotky, které jsme udělali za poslední to roky. Super. To je super. A fakt mi je to i těžší, když to vidím. No, právě. A pak jsou páry, které ti potom řeknou, že prostě se na ty fotky ještě nestihla ani podívat, nebo prostě jednou za nevím kolik let. Každý je prostě nějaký v tady tom. No. Ale v okamžiku, kdy uděláš knihu, jakéhokoliv rozměru, když přijde jakákoliv návštěva, tak co se stane? Člověk dojde, vezme tu knihu a může si na to zapomínat. A kolikrát se tam dostaneš do toho, že tam uvidíš právě ty členy, kteří tam shodou okolností třeba z druhé strany světa dojeli jenom kvůli tomu. Někdy to může být nějaká babička s odstupem času, která už tam třeba není, ale je to právě hezká vzpomínka na ní, právě v té knížce tam zůstává. Takže... Takže tady to je pro tebe takový opravdu nejoblíbenější způsob, jak ty fotky přesně tak, dá přesně do nějaký tak. formy a odevzdat klientovi potom. Jo, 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 tohle to je. Není to úplně asi pro každého v rámci tohohle. Spousta lidí zůstalo u té digitální podoby a stačí jim to, ale u těch klientů, kteří se mnou... Ono to má své výhody taky, to zase tak, ne, že ne. Tak, tak, tak. Ale u těch klientů, kteří se mnou potom souzní a jsou z toho, tak musím říct, že jsem za to pak šťastný, jako, že to takhle dopadne, protože to je úplně, je to úplně jiný zážitek, jako v rámci toho. No, však ostatně potěšte si. No, jako je to docela hodně. Ne, tohle to je poslední přenositelná verze, jakoby. Upřímně si myslím, že tady tato, to je 20 na 30. 20 to je taková, na 30 je pěkný taková formát. Dost, jakoby ještě skladná verze. Pravá ale ono zase čím větší ten formát je, tak tím se tam dají dávat menší ty že jo, a jsou pořád slušně velký. Je to že tak, je to tak. Tady toho, když dáš nějaký zmenšený, tak tam jsou potom úplně jak nějaký thumbnail někde, někde v nějakém prohlížeči. Mám ještě jednu knížku, která je ještě větší o jeden řád, ale to už je opravdu tak velká bible do kostela, jako tam, to mám jenom asi na ukázku. Ale musím říct, že jako nejoblíbenější formát, který jako nejčastěji dělám, je právě tenhle ten 20 na 30. A právě přesně proto, že to pořád, že to vezmeš, můžeš to vzít, můžeš to přenést, můžou si to lidi dát na koleno, ale zrovna platí jedno pravidlo, žádná knížka nepatří nikdy na koleno. To, že ji mám zavřenou na koleně, v pořádku, ale vždycky se musí prohlížet na stole. Přesně tak. To až potom někomu budete mít u někoho svatební album a procházet jedno jakého výrobce, tak to nemějte prosím vás na koleni. To je otázka, jenom dřív nebo později, než se stane nehoda a albíčko bude nemocné. Dobrý, tak se podíváme ještě na nějaké další fotky. Dobře. Nevím jak ty, ale já jsem objevil poslední dobou takové malé kouzlo. Strašně rád dělám fotky v pohybu, ale i skupinové fotky v pohybu. A ono to má takové malé, jakoby nedá se to udělat samozřejmě se všema, někdy jo. Záleží podle skupinky jakoby lidí, a když se to sejde, tak je to úplně něco jiného. Není to furt jenom ta statika, ta nudnost. To jsem řekl blbě, ale... Má to prostě jiný. Ne, ne, jako takhle to. Přemýšlím, jako že nevídám to moc často, jako ty statické fotky, prostě skupinové jsou takový klasický. Tak, tak. No. Ale v tom pohybu je zase prostě možnost, že ten člověk zapomene na to, že ho někdo fotí a prostě najednou se začne úplně stát a chovat a tvářit jinak, no. Jo, jo, někdy to zkus, uvidíš. Já jsem zkoušel vždycky v nějakém tom výskoku, že jo, to mi taky jednu dobu přestalo pak bavit. Jo, ale někdy z toho vyšly prostě fakt vtipné fotky, no, to je těžký. Někdy se to podaří. Ono strašně záleží o lidech. Přesně. Je to to samé, jak někdy potkáš pár, kterému neřekneš vůbec nic a hned spontánně se k sobě začne mít, začnou si spolu vykládat a ty můžeš jenom běhat kolem nich a fotit. Přesně. A pak dojde pár, který dojde, chytnou se za ruce a řeknou, co máme dělat. to úplně mi to zarezonovalo v uších, co máme dělat. Nic? A prostě kolikrát tohle slyšíš, tak já bych řekl tak od poloviny všech párů, co máme dojde, dělat. Co máme dělat. Co máme dělat. Fotografe, řekni nám, co máme dělat. A fotograf se začne snažit. Klasická hláška. Je to to. Mimochodem, tohleto je z jedné, tohle byla fakt mikrosvatba. Tam nás bylo pět a jejich malá dcerka. A bylo to kouzelný. Fotili jsme to taky tady v Praze, ale super, strašná. A bylo to z Loňska. Tohleto z druhé strany republiky. Ale nemusí všichni jenom furt stát. Ne, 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 to určitě ne. A to s tím pohybem, jak jsi říkal, já jsem to zkoušel často u portrétů třeba, jo? Že když někdo dělá tu strnulou pózu, tak je to jedna věc. A když potom třeba si jede rukou po hlavě a do toho člověk vyfotí v tom pohybu, tak najednou není třeba tak skoprnělej a tak, už, tak. Už, ta pohyb pohyb je fajn. Už ta póza je přirozenější. Samozřejmě spíš bych to viděl tak, že někdy je lepší začít tou strnulou pózou, aby vůbec se dostali do ničeho a potom přesně. Je rozpohybovat postupně.
A bylo to. A ukázat si, jak to vypadá, na čem budeme dál pracovat. Tak. To povídání je stejně velká část té práce, než jenom je to samotné mačkání spouště. Je to vždycky tak. My jsme takový psychologové, zrovna v ten daný okamžik. A fotografové. My jsme spousta věcí a osob v jedné osobě a to focení jenom taková ta malá část ještě k tomu, jakoby v tom. Tady člověk dojde a řekne, tak co zvedneš jim? No, kdo by to neřekl, on je fakt zvednul. To byl silák. Takový dirty dancing správný. Tohle jsou mimochodem, jak jsem říkal, že měli mít velkou svatbu, a pak byla malá svatba, tak to bylo vončo. A to mě těch ženichů a nevěst bylo docela i líto, jak to furt zmenšovali podle těch restrikcí. A pak někdo měl okno na nějakých pár týdnů, že to šlo najednou, ale jako prostě mít naplánovanou svatbu několik let dopředu třeba, nebo aspoň tu myšlenku, jaká ta svatba bude, a pak to ořezávat a potom najednou mu řeknou 12 lidí max. To je prostě strašlivý. No. Ale musím říct, na to, jak nás bylo málo, tak si to vlastně strašně užili. A bylo to hrozně super. Ono to může být lepší, ale to se nedá prostě určit. Ta představa je prostě většinou jiná. No. Já, co mám vždycky jakoby rád na tom, tak vždycky se snažím, abych ty lidi jako měl fakt, aby v nich byla jakákoliv emoce. Tady Lenča s Patrikem, prostě smějí se, mají ze sebe radost a to je on čem. Vždycky jsem, no ano, vy smáte fotky, to jsou ty, které dělám já rád. A ty jsou nejhezčí, tam se asi shodneme. No, tady když dojeli, tak to jsme byli slušné pozdvižení, protože uprostřed toho sídliště tetišky se dívali z okna, jak tam velká tlupa Afričanů tancuje a co se to děje a z ničeho nic to bude svatba. No. Hele, a ta Lennonova stěna. Věčný jako, místo. Jo, ale teďka ještě to někdo vlastně znovu přebarvil, tak to přišlo úplně tak jako... Já si jako nejsem jistý, já tam byl jako v týdnu a myslím si, že ten základ je furt stejný, ale to místo je prostě dobrý, že je prostě krásně barevný v jakýmkoliv počasí, ať prší, ať svítí sluníčko, ať je noc, cokoliv, tak vždycky tam můžeš jít a je to jistota. No. Hele, tak to je vončo. Tady bylo pár těch hostů, ale užili jsme si to, bylo to super. Tak ono zase, když jsou ty obrovské svatby, tak ten ženich z nevěstu nemají čas na všechny ty hosty pořádně. To je pravda. Ale to je pravda. A tady najednou mají a užijou si to možná opravdu víc. No? To je přesně to, že vlastně do svatby, kde budeš mít to 50-60 hostů, řekněme, máš šanci, že si všichni povykládají. Ale 200? Ale, no, tam jako, to už musíš hodně jako přemýšlet a kdy kdo bude začínat. A čím víc se snažíš, tím víc jsi unavený potom, takže ještě tady tím směrem to bude furt slabší a slabší. To možná se potom víc rozjede do večer, jako. To pokud tam budeme. Ono často větší párty jsem vždycky zažil den před svatbou, než se na samotnou svatbu. Jak vždycky jezdím právě na ty svatby o den dřív většinou, tak jako kolikrát to zvrhne ten den předtím ještě. Má ještě to své výhody, no. Já jsem byl jenom párkrát den před svatbou, ale musím říct, že opravdu tam je vždycky. Není to vůbec marná myšlenka, je to opravdu dobrý. No, já jsem si pak dal zákaz pít den před svatbou, jakože vždycky nějaký tatínek nevěsty přinese nějakou flašku něčeho. A jako opravdu nechceš být ráno v nějaký, neříkám úplně v extrémní situaci, ale chceš být prostě provozu schopný elitní voják a ne abys tam byl takový unavený důchodce. No. A naší práci je zachytit tu radost a to štěstí. Mm-hmm. Že? A jedno, jestli je to pod závojem nebo v kostele nebo někde jinde. Tohle to bylo taky jako takové, to bylo botsvansko-česká svatba, focená v Polsku. Já mám vždycky nejradši tady ty popisky. Jo, to je prostě, ale to nevymyslíš. Prostě za rok tak si ještě jako budeme říkat, jakou vakcínu kdo. Ne, tohle to bylo to. Tohle to je z Ostravy, hele, ale byla to moje první svatba na stadionu. No vidíš to. A mělo jsou to, dobrý, vej. Ale mělo to své kouzlo, neskutečně. Oni tam měli stan, bylo to super, já jsem tam dal jenom tuhle jednu fotku v tom běhu zase, ale jakoby bylo to, oni všichni sportovci, takže prostě měli to dané jakoby k tomu. Daj Bokang s Luckou. Tady ta slavobrána. No, tady ten kruh. A ten je hezký. Hezký. Ten měl co nabídnout. Je decentní. Ale musím říct, že já jsem nikdy vlastně... Jsi za barákem. No pro tebe, no. Ale já když si vzpomínám, když jsem fotil jeden čínský pár, tak jsem byl v úterý o 17:30, to bylo myslím, to byl květen nebo červen, a bylo to o 17:30 ráno. Jsem stál na Karlově mostě, tam bylo 5 svadebních párů jiných, všechno Asiati, všichni to byli ještě navíc asijští fotografové. Já jediný jsem byl Evropan, ale měl jsem ten asijský pár. No hele, tohle jsme fotili na Karlově mostě ve 3, tam to bylo, ještě tam budu mít jednu. Ve 3 jo, jako odpoledne. Ve 3 odpoledne. A teď přeběhnu pár pampelišek.
Ale i ten detail mě někdy vypíchne. Mám určitě, určitě. Já mám strašně rád, když objektivy, proto třeba, když objektivy můžeš s nimi jít blízko, když to mají jakoby minimální zaostřovací vzdálenost. Ne třeba tak, jak skoro třeba ta 85, ta podle mě ostří opravdu hodně, hodně daleko zbytečně. Od metru, myslím. No, ne, ještě dál snad. 0,8 možná ta 1,8, 1,4, myslím, že metr. No a právě jako mám strašně rád, když člověk se může jako přiblížit, takže jako by skla, které to dokážou, jsou úžasné. No teď by se ti právě líbila ta 51,2, tady až 40 čísel, což je fakt dobrý. No, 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 to bych chtěl. Nemají, tady už jsem se ptal. Ještě nemají, no, no. Ale ona je opravdu zajímavá, no. A jako do té řady GMek tam nemáš vůbec o čem přemýšlet. A kdy budeš mít ty? Já jsem měl půjčenou a já jsem hrozně velký zastánce toho CZ, tý 51,4. A říkal jsem si, že až potom nebudu vědět, jaký objektiv dál pořídit, tak ta 1,2 bude varianta určitě, ale momentálně mi to nějak netlačí, jako, že tam jsem spokojený vlastně s tím, co mám zatím. No. Já na ní hodně uvažuju. Já původně jsem si myslel, že ani nebudu, ale nakonec. Ne, ostrá, rychlá, pěkná. To je právě to. Ostrá, rychlá, a co mě hrozně zaujalo, bylo právě to, že má tu krátkou zaostřovací vzdálenost. To je pro mě alfa omega. Jo, je to dobrý, no. To mám strašně rád. Mimochodem, první tanec nemusí být nutně vždycky jenom na parketu vevnitř. On měl být na parketu vevnitř, byla tam tma. Říkám, pojďme si tancovat na trávník. Ne, to je pěkný. Ale vzniklo to na trávníku a bylo to krásný. A ty, i ty stíny jsou hrozně dobrý. Ten tak, a lidi, a to je právě ta práce, a to se potom dá dělat s bleskama, dá se to dělat prostě i během toho dne. Tady bohužel už byl všude takový nepořádek, že už to prostě nešlo, takže se člověk radši tam říznul, ale měl tam aspoň to, co chtěl. No, no hořící srdce. Ale to bys nevěřil, kolik to dělá. Tepla to hořící srdce. To jako... To já jsem zažil nějaký ohňostrojový srdce, jako že tam stříkalo prskavky na všechny strany. No to je tam to zapálil, a tam je, tam si člověk naplánuje, jak tam vyfotí takový a takový fotky a pak to najednou začne všechno střílet a najednou rychle, pár vteřin času. Tam by nebylo špatné, kdyby člověk byl dvakrát. Nevím, jak a nebo ty dva fotografové prostě, no, tam to dává smysl velký. No. Tak. Já jsem párkrát v životě fotil ve dvou fotografech, nebo měl jsem asistenty, ale dlouhodobě jsme to nikdy jakoby neutáhli, protože tam já... Já myslím, že se to na každou svatbu taky nehodí úplně. Jakože někde určitě jo, někde zase tak, prostě... Tak. Někdy je to k nezaplacení, ale jako v pozici dvou fotografů by to bylo fakt super. Některý okamžicích jsou to hele Vítkovice. To je paráda. Tam je to. Má to své atmosféru. Tam další jsme, silák. A tak tady to bych možná zvládnul taky, to první asi ne. Tato bych asi taky dal. Jo. Nevím, jak si na tom ty s černobílou? Já mám nejradši asi černobílý fotky. Akorát, no, že do té svatby si myslím, že nejdou úplně jako 100% černobílý dát. I když hodně moderních fotografů řekne, že udělá jenom černobílou svatbu, proč ne? Ale furt si myslím, že když ukazují černobílý a barevné fotky lidem, tak mají větší radost těch barevných. A výjimečně se stane někdo, že má radši ty černobílý, ale říkám, ta barevnost pro běžný oko diváka bych řekl, že je zajímavá. Jako ona je zajímavá, ale důležitá. Oni chtějí prostě barevné fotky. Já se taky těším, až někdo bude dostatečně silný na to a řekne, že chce fotku, chce celou svatbu jenom v černobíle. Abych to udělal klidně. Hned bych do toho šel. Když jsem si vybíral jako nějaký fotky do portfolia, tak jsem zjistil, že jakových 80% z toho mýho topu pro mě, to nevybíral někdo, jen jsem vybíral já zase, takže to může být prostě jiný, než by jiný lidi si zvolili, tak bylo 80% černobílejch. A měl jsem problém tam jako dovybrat barevný, aby se to nějak jakoby nakombinovalo a bylo to nějak podobný. No. Ale to má každý nastavený prostě jinak. A černobílá, jako mně se tam prostě strašně líbí, že tam jde fakt o tu strukturu, světlo a jednoduchý motiv. A tak, neruší tam nic dalšího. A můžeš si hrát s odrazama, s odleskama. Přesně a tak. Není to tak rušivý. Když použiju třeba nějakou fotku s odleskama barevnou a ty odlesky jsou ještě různě barevný, tak to je taková diskotéka, že se v tom ten pár ztratí. Když to udělám do černobíla, tak je to úplně čitelný a esteticky hezčí. No. No, musím říct, souhlasím s tebou. Já mám černobílo strašně rád, ale právě poslední rok, paradoxně, jsem začal inklinovat taky k barvě. A tak, jak jsem dřív odevzdával víc fotek ještě jakoby černobílých, teďka už to upadá a černobíle tam hledám vypomín. Ale mám radost, když nějakou ještě udělám. Jasný. V rámci tohohle. A já pak ještě s černobílou mám takovou, nechci říkat výhodu, ale já jsem tam došel k takovému převodu, že vlastně dokážu vybělit ten obličej víc, že nejsou vidět tolik ty jemný detaily v něm. A nevypadá to ušetření tak, retuše. Taky. Jo, je to tak, ale že když to udělám v barvě, tak to vypadá hrozně nepřirozeně, že vlastně ten obličej svítí a v černobílý vlastně je takový ten hodně kontrastní převod, kde mám úplně černou a úplně bílou a vůbec mi to prostě nebije do očí, že by ty lidi byli nějak špatně vyretušovaný a fakt to hrozně zakryje hrozně moc nějakých nedostatků na pleti. No. A u barvy tam bohužel jako ne, no. Tam musíš pak ručně. No, máš pravdu. U některých těch barev to má prostě takový jiný nádech.
Sice pravda, tady jsem si trošku musel pohrát taky v tom, ale hrozně mě tato fotka baví s tím, jak se tam zkombinovalo to vnitřní světlo, ona jako ten modrá oranžová, klasika. No právě jako mělo to úplně ta... Má to co spojení takové, jaké by se mi líbilo v rámci toho? Ne, ono, já nechci říkat, že zase barvy jsou špatně. Ony barvy jsou překrásné a proto právě hodně fotek nedokážu ani převádět do černobíla, jak se mi líbí ty barvy. Mm-hmm. Ale potom zase jsou situace, že se tím míchá to světlo. Ty jsi to tam měl úplně v pohodě teď, jak vlastně ta nevěsta byla nasvícená rovnoměrně, ale když to není nasvícený rovnoměrně jako barevně, že máš vevnitř nějaký, já nevím, třeba fíčky, do toho tam máš nějakou ledku, která je bílá, modrý světlo z oken a tohle všechno, co dokáže dělat na té fotce za bordel, tak ta černobílá to vyřeší okamžitě. To je pravda, to je pravda. Je to takové řešení, když nevíš, co s barvou udělat černobílou. Přesně tak. Máš klid. A když se to bude líbit klientům, je to pořádku. Sice se stejně peru s tím, že dělám pořád ty barevné. Ne, jednoznačně, jednoznačně. Ale jako ty černobílí mají taky své jako výhody a přednosti. Mimochodem, fotíš v okně někdy? Jo. V okna, teď už používám často i umělý světla, ne na svatbě, ale dřív jsem u oken fotil pořád. To bylo takový nejhezčí světlo pro mě. A teď už jsem rád, že si můžu s tím softboxem udělat to světlo skoro kdekoliv, no, někdy. Já pořád mám taky okna rád. Mm-hmm. Mimochodem, asi nejdelší šaty, co tenkrát byly, za tu loňskou sezónu. To byla ta, která byla zvednutá ještě potom v té náruči, jak ji zvedl. Na odpoledne měla zase jiné šaty, ale bylo to super. Tohle je stupně hadky v Brně. Tady pěkná skupinová fotka, všichni se smějou, jak to má být. Tak, ale je to o tom, aby si to užili. Focení má lidi bavit. Mm-hmm. Tak, a tady se blížíme už pomalu ke konci. Trochu odlesků do toho a zrcadlení. Jedna společná. Ale rýže nesmí nikdy chybět. A to ještě tady v tom pohybu přesně tak. To je paráda. No a to je všechno. Super, tak to nějaký moc krát děkuju za takovou ukázku. Že jsem mi mohl ukázat, děkuju. Díky, že jsi dorazil až za náma do Prahy takhle na náš Alpha Day a aspoň takhle v online formě jsme mohli udělat takovou přednášku. A jak jsem říkal na začátku, budeme dělat ještě workshopy na trase Praha-Brno. Ostrava a všechny detaily najdete na webu Megapixelu. Já Honzovi moc krát ještě jednou děkuju. Díky, a určitě se ještě někdy uvidíme. Tak šťastnou cestu. Děkuji moc krát. Ahoj.